Vážení posluchači a milí diváci, vítám vás u dalšího dílu československého nemovitostního podcastu. Hosta, s kterým tady sedím ve studiu, představím už teď v úvodu. Je to Mike Volařík a věřím, že jeho jméno už lidé z nemovitostního segmentu znají. Znají ho ve spojitosti s hotelnictvím, s velmi proslulým hotelem v Mikulově, protože Mike je zamilovaný do téhle oblasti a věřím, že po tomhle podcastu se do ní zamilujete taky. Tak já už tady vítám s náma ve studiu našeho hosta, Majka Volaříka. Čau Majku. Ahoj, čau Kubo, ahoj. Já úplně na úvod se musím tě zeptat, jo, protože měl jsem tady minulého hosta a ten si taky, jako myslel jsem si, že jsi změnil jméno, ale bylo to jeho jako původní jméno a tvoje jméno není Mike. Ne, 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 moje jméno je Mirek nebo Miroslav, ale tím, že jsem žil v Americe, okay. jsem tam dělal vlastně střední školu, a pak jsem studoval v Austrálii a to jméno Miroslav se nedá přeložit. Ja. A já jsem nějakou dobu, když jsem tam žil, tak já jsem jim to vysvětloval tím lidem, jak to, jak, to, jak, to, jak, to pronounce, jo? jak jako říct. A ono to, pak jsem říkal, to nemá smysl všem vysvětlovat. nedá se to přeložit, tak jsem zvolil nejdřív Rick. Okay. A, a to se mi přestalo líbit asi po dvou týdnech. Tak jsem si říkal, že tehdy jsem měl výborného kamaráda Michala, tak jsem to dal jakože Mike. A od té doby se jmenou Mike a tím, že vlastně já mám, v jedné firmě máme dodavatele zahraničí, tak se to nějak jako u Jalo a spousta lidí mi říká Mike. A je to jednodušší, protože já hodně cestuju a je to jednodušší jako na to cestování. A udělal jsem to sami teďka u svých dětí, u holek. Taky jsou Mike, jo? Ne, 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 Sara Sarah je starší, což v angličtině je Sarah. Oni mají jméno, které se dá přeložit. Já, já, Takže to je, to je Sarah jistý. je Sarah a Mia je, Mia je jako. Tak to taky. už je hotový. Takže oni mají mezinárodní. <laughs> ta chyba, která se stala u mě, tak už jsem <laughs> se vyvaroval u, u těch svých dětí. No. Okay. Uh... To, to já jsem ani nevěděl, že to bylo jako čistě jenom z důvodu toho, abyste se to jako líb vyslovovalo v zahraničí, ale v občance je pořád teda Miroslav. Jo. Akorát přemýšlím, přemýšlím, že se tam dám i toho majkno, protože už. Tak dám, dám všichni, by to. Všichni, všichni, tak všichni už detail... se znají jenom jako majka, že? No, no, no. no. Okay, okay. No a takže ty nejsi jenom jako úspěšný podnikatel, o tom se teda budeme ještě no, bavit. Děkuji teda. <laughs> e, jsi developer, děláš za mě jako neuvěřitelné projekty na Jižní Moravě, hodně do toho ještě půjdeme. Mm -hmm. Musím říct, že já když jsem, nebo když jsme s marketingovým týmem dělali na tebe přípravu a ptali se našich sledujících, co vlastně chtějí o Majkovi vědět. Já jsem čekal, že prostě nám se zaplaví jako e, DMs, tak se nám zaplaví prostě otázkama na ty nemovitosti, na hotely, jak to fungovalo v covidu a tak. Vůbec. E, ty, ty DMs se zaplavili ženskýma, který se ptali, jestli Majky je zadanej. <laughs> a to je dobře, teď. <laughs> Víš co, já, já bych, vzhledem k tomu, že potom byla taková poptávka, Teď na to neodpovídej a odpovíme na, tom, na to na konci Dobre. tady toho našeho povídání okay? Takže krom toho, že jsi podnikatel, tak si i táta vychováváš dvě dcery. Mm -hmm. dvě dcerky, no. Já úplně na úvod se na tohle musím zeptat, a to je. Vždycky je to o nějakém snoubení toho pracovního osobního života. Tak mm -hmm. kdy si myslíš, že jestli to bylo vždycky jako. V dobré rovnováze, anebo někdy cítil, že nějaká ta strana převažovala a když se to potom třeba začalo rovnat? No, určitě to bylo vždycky a podle mě i bude dál, že ta strana toho biznisu bude převažovat časově. Jako nebudu nikdy ten, ten typ člověka, který přijde v pět odpoledne domů. Jo, a ráno prostě 8-5 pro mě není jo? a nikdy uhum. nebylo a nikdy nebude. Jo, a je potřeba si to říct, že takhle to jako je uhum. a ne, ne, nervovat se s tím a nebojovat proti tomu, protože to je můj život, takhle já to vnímám, že mě to vyhovuje a vždycky to tak bude. A je potřeba všechno tomu tak jako přizpůsobit. Ale to, že mám děti, já mám teda třiho péči, já mám to úplně půl na půl, mám je od středy do pondělí a mám to tak nastavený, že to je tak akorát, co stíhám ideálně, takže jako já se svým dětem. Uhum. A snažím se jim, protože nejsem zastánce toho, ale nechci to odsuzovat. Jsou lidi, kteří třeba mají děti jednou za měsíc, třeba uhum. na víkend. A to podle mě, já to vnímám, takže uh, já, jsem teda, já jsem teda strašně rád, že mám. Eh, jsou to moje očičky, že Mám hroznou radost, že se mi součástí jejich života, oni, oni mýho života. A vím, že pro ně je ten čas. Jo. A to, kdybych je vzal třeba jedno za měsíc jenom do kina, jako pličáka, to není táta. Jo? Prostě to, jako, to dítě si člověk nekoupí. Uh -huh. To dítě ten vztah si vytváří tím, že ráno se zbudíte, uděláte snídaní, odvezete je třeba mý do školky, jo? E, nebo bavíte se třeba se Sárou, se bavím třeba o, o životě a tak. Uh -huh. To je ten vztah. To, ten člověk, že s ním má vlastně trávit tu dobu, my to mám jako výborně vymýšlený, já tady mám hrozný štěstí na ty, že mám úžasné holky a fakt jako super děti, že já s nimi rád cestuju a mě Sárinka sama řekla: Teď víš, ty jezdíš po těch krásných rezortech a ty nás jako jako s sebou. Ona to vytkla, jo. Ona, ona, ona už to vnívá, tak ona už je malá slečna, 13 Aha, roku. Já, já. A já říkám, No to je pravda, že vás jako tak často neberu. Tak jsem se rozhodl, že vlastně, tak jsem říkal: Dobře, tak já, já vás začnu brávat. A je to super, že tím, že ona je starší, má 13, ta mladší má čtyři, tak mi se lidi ptají, jak to jako děláš, jak to jako zvládáš, když někam cestuješ. Ono to není taky složitý, protože my, když někam jdeme, tak stárenka ta mi s ní pomáhá. Jo? A ona než bych jako říkal, aby to dělala, ona sama chce. Uh -huh. my jsme třeba v, hotelu, byli jsme v Forusovku, nádherný hotel, teďka objíždím hodně family resorty, Jasně. sbírám inspiraci na vlastně další jako hotel, který budeme stavět tak jsme byli v rodinném rezortu a tam bylo valnesko pro dospělí a pro děti. A byl jsem v tom uh, pro děti a sám mi po hodině řekla, už běž, my se tady s Mijuškou vyhraje, vyhrajeme. Že jakože ona sama chce uh, být s ní jako věnovat se jí, ale samozřejmě my tam jsme i spolu, ale oni jsou, jsou jako sami, sami jako spolu. A což je vlastně dobře, protože já jsem zjistil, že když oni jsou spolu sami dvě, tak si vytváří takový pouto, protože když tam já. jsem já, tak oni kolikrát konkurují, respektive oni bojují. Trošku se o, předvádí. Jo, oni já. prostě bojují o to bojují pozornost. Nikdy, nikdy až soupeří, což není jako úplně příjemný, protože já mám rád samozřejmě obě dvě stejně, že? Prostě ne, to jsou ne. moje jako milované děti a budeme vždycky mít rád stejně, ale oni prostě bojují tu pozornost, takže je dobré to míchat, že jsem s nima, ale zároveň, když já cestuju, tak já můžu pracovat. Já třeba, když jako jezdím, já nejezdím jako na dovolenou, já jezdím sbíraný inspiraci, já si dělám fotky, videa, prostě sleduju, vnímám ten prostor, vnímám tu atmosféru a já potřebuji na to třeba být i sám. Jo? Uh -huh. a v tom je výborný, že ty moje děti, my jsme tak perfektně sehraní, že my jsme část nějakou spolu, ale pak třeba tři, 4 hodiny. Já jsem sám, já si dělám porady, mám třeba koli, nebo jsem v tom sbírám vlastně tu inspiraci. Takže cestování s nimi je výborný. Jak, se, jak jsi připravený na to, až si Sárenka přivede prvního přítele domů? No já už, to já už to přemýšlím, protože samozřejmě má 13 <laughs> roku, že? A já už jsem teďka byl, my jsme byli spolu nakupovat v Praze v nějakém Nike, Nike, Store a já jsem viděl, že ta nějaký kluky tam pomáhal jako vybrat věci a viděl, trošku jsem tak jako cítil, že si jako líbí. Ta, ta... Byla tam iskra, jo? Jo, jo, jo. <laughs> <laughs> tak jsem spozdálý na tak koukal. Říkal si, jako nevadí mi to, protože stejně tomu člověk nezabrání a naopak je to přirozený a je to přeju. Spíš se jí snažím jako říkat, na co si má dát pozor. Jo? Já jsme se to minule bavili, že pozor prostě na kluky, protože samozřejmě nezastaví to, že se spálí, jo? Ona, to je prostě součást života. Já ji nemůžu diktovat, co má, jak má, Jasně. zakazovat, to nemá smysl. Já to beru tak, že já jsem spíš ten podporovatel, vysvětlovat to a, a ukazovat vlastně tu cestu, ale jako neříkat, On, ona si to stejně udělá po svým, jak ji maximálně můžu radit, takže já se na to připravuju a já ji přeji a budu podpora v tom, aby ji měla kolem sebe. Kluka, nebo třeba jedno, samozřejmě, asi bude mít víc těch partnerů v životě, že jo, jak, jak je mladá, že? tak prostě najít, mít prostě ty kluky, které si budou vážit, který jsou sní kvůli tomu, jaká je. A, takže tak taky jako spíš směřovat, ale nic Musí, jako musíš ne... Musíš ji potom pustit tady ten podcast. Jo. <laughs> no, no, my jsme teďka spolu byli na obědě a narazili jsme na docela zajímavou věc, a to je, že ani jeden nepijeme alkohol. Ano. Což. V, v tvým případě můžou někteří vnímat trošku jako paradox, protože jméno Volařík tak je dost spojený s velmi úspěšnou vinařskou tradicí. Mm -hmm. Tvůj otec je vlastně vinař, A. na tom si myslím, že vybudoval asi jako největší jméno. Mm -hmm. Zkus mi říct, má, ta otázka má takové dvě části. První věc je, jak tebe jako Majka spojují s vínem, potažmo i s tvým otcem. Mm -hmm. A druhá věc je, proč nepiješ alkohol. A to, že mě spojí s tím vínem, to je, to prostě tak je. Ale přiznám se, že čím jdeme dál, dopředu, tak tím je to míň. Jož za poslední rok, dva už mě s tím vínem, řekl bych, spojoval, spojuje spíš jako míň lidí. Že už do popředí se dostávají spíš ty projekty, už ten hotel Vladik naštívilo Tisíce lidí, ne, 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 nebo že deset tisíce, a jako řekl bych, jsem hrozně rád, jako, že, to je jako, že to je úspěšný produkt, že se to lidem líbí, mm -hmm. že už mě spousta lidí oslovuje. Já v podstatě kamkoliv jako dojdu dneska na nějakou akci, tak mě tam oslovují lidi. Jo. A řekl bych, že už je to spíš skrz ten hotel ja. a spíš ty projekty než to víno. Takže v minulosti to bylo víc to víno, a dneska je to spíš tu práci, kterou dělám já. Ale tak je to tak, že my jsme jako rodina se věnovali vína, vínu vlastně od o, už několik generací. Mm -hmm. Já jsem tam taky vyrůstal, že jo? Já jsem pracoval na Vinohradě tehdy, jsem osečkovával Tetín a Vinohrad a jako naš, náš Vinohrad a okopával jsem to a stříkal jsem to, že jo? Takže vlastně. já dělal jsem to víno a víno jsem vyráběl tehdy a prodal. Dělal jsem vlastně vysokou školu v Bratislavě, Aha. tam jsem to víno distribuoval ale samozřejmě to víno se nikdy nedělal v takový jako kvalitě. Co těm, studentům nebo co? Nebo co nebo no, já, jsem. Já, já jsem byl napojený na, na, na ty vlastně vrátníky těch eh, internátů. Já jsem to dodával těm vrátníkům, oni to potom prodávali dál. <laughs> <Nekecej. laughs> Takže vlastně jsem si jako přivydělal peníze, ale, ale to víno v té kvalitě, to je úplně něco jiného, jak dneska dělá teďka. Je, je, je. Jo. To je plně bych to asi teďka nespojoval, opět tu značku, no? Ne, <laughs> ne, to prodával ne, vrátníkům. vrátníku. A tak a... My jsme to, jsme to tehdy dělali jako společně. jsme a ti to prodávali jako čučel nějaký. My jsme to dělali, jako společně. my jsme to víno dělali tehdy, to se dělalo na kvantitu. Jo. To ještě jo, nebylo jo, vynáství. Teď, teďka to teďka dělá podle mě jako. Já si nemyslím, že to je úplně pro ně tak biznis, jako spíš jako srdcová záležitost a koníček. Že on to jako miluje tu jo. práci a je to z toho vidět. Takže on to dostal úplně na ten jiný level, jo, než jsme to dělali za no, komunistů a to bylo o něčem jiném. No a teď vlastně ta druhá otázka to je. Uh, Přijde mi, že v dnešní společnosti, minimálně kolem mě jako podnikatelů, tak čím dál méně lidí pije alkohol. Že třeba jednu skleničku, já to mám třeba úplně vyhraněný, já se nedám ani přípitek. Ty jsi říkal, že to máš taky velmi tvrdě nastavený. Mm -hmm. Proč to tak je? A druhá věc je, jak se na to dívá tvůj otec, že uh, na ochutnáš jeho víno. Uh, no, já jsem... Takhle, já jsem pijával víno, pivo. A, a měl jsem období, kdy jsem... Pil víno docela často, řekl bych skoro každý den, Aha. pokud ne každý den. A já jsem pochopil, že protože já mám dneska 43 a to víno jsem pil ještě těch 3, 5, 6, a já jsem si myslel, jak to, jak to tělo stárne, tak prostě jsem cítil, že to tělo jako, už to jako mě nedává. Jo? Že prostě mm -hmm. ten alkohol, mm -hmm. jako mám rád víno, jako chuťově mi chutná i pivo, ale přiznám se, že já, mám, já jsem si nastavil takový životní cíle. V životě a chci vybudovat ještě spoustu věcí a já dělám všechno pro to, abych jako toho dosáhnul. A cokoliv, co mě brzdí, tak jsem odstranil pryč ze života. Uh -huh. Takže já jsem už v té době, když jsem to víno, třeba jsem si dal jako víno každý večer, tak jsem potom říkal, že už stačí jakož dost. Tak jsem přestal pít víno na nějakou dobu, myslím, že rok, přes rok jsem úplně vypustil alkohol. A pak jsem si udával jenom za měsíc, jenom za dva týdny a teď jsem zase přestal pít úplně. Jo? Rozdíl je v tom, že já jsem si tehdy víno dával, protože já jsem to vnímal tak, že. Nebyl jsem přes den, já jsem si dal třeba večer víno, jo, uh -huh. ale uh, pil jsem to kvůli tomu, že jsem si chtěl jako odpočinout, jo, uh -huh. že jsem prostě měl uh -huh. hlava měla přes eh, celý den a pak jsem došel domů a bral jsem to jako antistres, jo, že jsem uh -huh. se jako uvolnil. Uh -huh. ale, pak, ale ono to je vlastně paradox, ono to je přesně naopak, ono to, uh -huh. ono to vůbec není antistres. Ono vás to oblbne, ono to jako člověka oblbné, ale ono to v ničem nepomůže. Jo. A člověk třeba líp zaspí, ale hůř spí. Jo, prostě to je jako mám látka. Já, já jsem se třeba často setkal s tím, že ty lidi se už těší na to, ne že dojdou domů, ale že dojdou domů a dají si tu skleničku. Jasně, je to návykový, že jo. No. Ještě, ještě mi řekni, je, jsou ty dvě deci, jak se říká, toho vínka na večer zdraví, každý den? Ale Já ho já, já nechci odsuzovat, Aha. protože uh, vím, že spousta lidí s tím uh, nemá problém že dokáže si udržet nějakou hladinku, že třeba dává si jenom za čas, nebo že prostě mu to funguje, že zdraví, mm -hmm. že to neškodí, neškodí tělu. Každý z nás jsme individuální, jo? prostě já to vnímám, já proto to neodsuzuju. Mě to, mě to vadilo, mě to prostě už překáželo, proto jsem to odstranil za života, Nikomu to vyhovuje, někdo pije celý život třeba lahé v denně a je v pohodě. Takže já to jako nechci odsuzovat, ale co vím, tak co jsem si nastudoval materiály, tak. Uh, alkohol je prostě toxin, Hmm. A jakýkoliv míře. Jo, je to spíš o tom, že když pijete málo, tak toho toxinu dáte to mít do toho těla. Ale není to o tom, že je zdravý, ještě vína, no není prostě. Není, není, <laughs> není. A, a já jako jak, jak jsi řekl o té flašce denně, já jsem se pozastavil, jestli, jestli opravdu pro někoho je to zdravý, to si nejsem jistý. Někdo si to jako opodstatní a vyhovuje mu to a celý život s tím funguje, proto jako říkám, nechci to odsuzovat. Já, to okay, fakt, okay. Ale mě, mě osobně to prostě vadilo. Já, já dneska, když nepiju, já se ráno zbudím, já, já, já mám plnou energii, já jsem dobře vyspaný, jo? E, mám čistou hlavu, paměť mám dobrou, pomalu stárnu. Prostě ono, jako ten alkohol, jako říkám, já neodsuzuju, ale mě, jak se říká, že já mám takový pravidlo, že dělám jenom věci, které mě posouvají k mým cílům. Alkohol rozhodně není to, co mě k těm posovalo, takže jsem to vypustil. A nejenom alkohol, ale spoustu jiných věcí v životě jsem vyčistil, mm, mm, abych mm. právě se orientoval, abych, abych se blížil, nebo abych šel jako dopředu. Protože já chci dopředu a chci budovat věci. A já mám 43 já vnímám to, že já jsem teprve na začátku své kariéry. Já to vnímám, že já jsem dokázal jenom něco, jako já to vnímám už malinko a ještě mám před sebou ty vě velké věci. Teprve teď budu spouštět ty velké věci a hrozně se na to těším. Uhum, a abych to dosáhl, tak nebudu dělat nic, co mě bude vlastně tu to, to, cestu brzdit. A, jo? Perfektní. Já třeba jsem to měl úplně stejně na sobě. Já taky jedu ve velmi vysokým tempu, ve velmi vysoké pracovní frekvenci a prostě ten alkohol mě brzdil. To, no. Ať chceš nebo nechceš. Když si dáš jakoukoliv míru alkoholu večer, tak to ráno je pomalejší. <laughs> no. Ale pojďme už dál od alkoholu. E, ty jsi v podstatě převzal firmu od svého otce a na té, řekněme, vyrostl. Už to bylo potom, co se vrátil ze zahraničí, měl na nějaké zkušenosti. Mm -hmm. Je to štítkovací firma, teda? No, to není úplně štítkovací firma, to je firma, která se která, která zabývá průmyslovým značením. To je firma, která vlastně my dodáváme stroje, které když si představí, že každý produkt na světě musí mít čárový kód na tom výroby. Uhum. My prodáme stroje, my jako nejsme výrobci, my je taháme z, ze Švédska, z Německa, z Anglie, z Číny, jako různě, máme různé dodavatele, uhum. a ty stroje pak tisknou ty kódy. A to uhum. tiskneš na potraviny, farmacie, chemie. Jakýkoliv produkt na světě musí být označený. Takže to není produkt, který uh, ti lidi nebo ty firmy by chtěli značit, oni ho musí značit. Uh -huh. Takže tenhle biznis jsem jako jako první. No. Ty, ty, jsi, vlastně byl uh, v Americe, byl jsi v Austrálii, kde jsi hmm. dostudoval vysokou školu, dostudoval jsi vlastně jak bachelor's, tak MBA, jestli to říkám Já. dobře. Ano, ano. Tam studoval z marketing a ještě, ještě něco, že? Cestovní ruch a marketing. Cestovní ano. ruch a marketing. Cítíš, že třeba ten pobyt v tom zahraničí, plus ta vysoká škola v zahraničí, že ti třeba dala trochu jiný vhled po tom, co jsi vstupoval do rodinné firmy? Cítíš, že to bylo něco, co třeba přineslo jako nový vítr do té firmy? Uh, no to každopádně, <laughs> protože ano, každá generace vždycky přinese jiný vítr. Každá generace má jiný pohled na svět, má jiný uh, v něčem jiný, jo? Aha, aha. má jiný, jiný apetit na riziko, má jiný apetit na, má jiný styl managementu, má jiný styl, jak by... Uh, to chce, jak to chce dělat. Jo? Vždycky to je trochu o něčem, každý, každý, jsme individuální. Takže že už jenom sám o sobě a u každého to je stejný, že když někam přijdete, ale ono to není třeba jenom o generaci, ale když má, má, někdo firmu a koupí někdo firmu jiný a vstoupí tam jiný management, tak vždycky to bude řídit jinak. Jo? A ono to je podobné s tou generací. Jo? Prostě to bude, bude to trochu dělat jako jinak. Jo? Takže v něčem mě to asi pomohlo, ale co je v, čem nejvíc mě pomohlo to, to, že jsem žil v zahraničí, v té Austrálii, v té Americe, bylo to, že Uh, že jsem jako rád se poznávám s lidmi a dokážu se rychle zorientovat. Že nejsem. Uh, pro mě není domov jedno město, jedno, jeden byt, ale pro mě je domov tato planeta. Já se cítím všude dobře, kde jsou dobří lidi mě a ty lidi poznáte kdekoliv. Uh -huh. jo, takže kdybych třeba teďka musel jít do Jižní Afriky nebo do Brazílie, tak já bych se tam za, za pár dní se zorientoval, protože vím, že skvělí lidi jsou všude. Ať je to Brazílie, nebo je to Amerika, nebo je to Kanada, je to jedno. Prostě je to jedno, kde jste, je to o tom se tam jako uh, dostat mezi ty lidi, nalazat ty kontakty. Takže já se cítím tam dobře, kde jsou správně lidi, nebo kde, kde mám ty okay, vazby. Perfektní. No. Uh, co ty jsi mluvil o tom, že každý, každá generace přinese jako něco nového, mm -hmm. co si myslíš, že konkrétně jsi přinesl ty, jako ta tvoje generace? Tak já jsem, uh, já sám o sobě jsem hrozně jako rozpínavý člověk. Jo? Já nejsem, uh, a to je vlastně daný můj povahu. A to je možná taky tím, že v čím jsem vyrůstal. Já jsem, mm. a, já si pamatuju, když jsem byl v Austrálii, tak já jsem byl tři roky vlastně v Sydney, bydlel jsem v centru, jsem měl takový, jsem měl studio v centru města, krásný, vyhledám rakodrapy, moc hezký místa a po tak jsme se jako bavili vlastně i s taťkou, že s rodičema, že už jsem tam dlouho, ne, že by to chtěl jako změnu, no tak jsem, jsme se rozhodli, že během měsíce, že prostě se přestěhu do Melbourne. Tak já jsem ukončil pra, a, a, smlouvu vlastně nájemní, napakoval jsem auto, jel jsem do, do Melbourne a po dálnici jsem si koupil mapu a pak jsem zastavil někde na benzínce a přemýšlel jsem, kde budu bydlet. <laughs> Takže, Fakt? tam neměl zařízený to bydlení? Vůbec nic, já jsem, já jsem tam dojel a Pamatuju že jsem potkal jednoho kamaráda v Austrálii, v Sydney. Jsem potkal uh, uh, Meta, uh, Matthew, a uh, strašně moc fajn kluk. A volal jsem Matthew, že Matthew, že vím, že on byl z Melbourne. A jsem měl, že ty, prosím tě, já zrovna jdu do Melbourne, nemůžu si poradit, kde mám bydlet. <laughs> já to úplně to místo, jo. Tak mi říkal, hele, tak jako, když jsi u tak jsem Gilda, jo. A tak bych jako začal uvadět. A pak mi říkal, hele, víš co, než, než najdeš bydlení, přijď k nám, uh, přespíš u nás jako rodině a my, my, my se nějak, my s tím jak pomůžeme a tak. Okay, okay. Strašně hodně lidí. Já jsem do dneska s nima v kontaktu. F to je jak moje druhá rodina, jo. Úžasní okay, lidi. Já jsem okay. s nima bydlel měsíc a ta jeho maminka se budou chodila po těch realitkách a vybírala ten byt vlastně, jo? že je jako navedli. Takže, jo, jak jsem říkal, že ono je úplně jedno, kde bydlíš. Všude na světě jsou super lidi, jenom je potřeba jako najít. Yeah, yeah, yeah. Takže já jsem se vlastně přestěhoval do Blambery, tam jsem další, další dva roky a uh, super, že jsem poznával nový lidi, všechno od začátku, že já miluju. Já miluju ty začátky, já miluju a vlastně teď to spojím s tím, že to jsem přinesl. Já jsem budovatel. Já prostě, jak bys mě řekl, že hele, budeš na tomhle městě, budeš na tomhle, v tomhle bytě, budeš bydlet 40 let, tak to není úplně můj styl. To jo. Není, Já mám rád právě ten adrenalin, že jo, že je něco nového. Flexibilitu. No, no, že jdeme začít něco nového, že jdeme, jdeme, zkoušet, jo. A to je přesně to, co mi zůstalo. Já třeba. Já jsem předělal hotel z Hotel Eliška, to byl kdysi Hotel Volalík, k tomu se dostaneme určitě no. ještě. To byl když jsi tři vbílený hotel, já jsem z toho překopal, jsem půlku jsem zboural, postavil nový, udělal jsem z toho hotel Volarik. To, já, já, jsem hrozně rád, že má úspěch, že má jako výborný čísla, že to, že to, že to je jako úspěch, protože když to, děláte jako, když to člověk děláte, jako nemá jistotu, že to vyjde. Že? Jo? Jako myslíte si to? E, já jsem to myslel, byl jsem mu to přesvědčen, ale to mě jako nikdo nedal. Jo? Ono to vyšlo, mám hroznou radost z toho, ale já chci jít dál. Už to není o tom, že, že teďka já budu bačovat na tom hotelu a budu tam 40 let. No není prostě. Já, no. Není, není, potom trošku problém, že se neudržíš u té jedné aktivity? Že potom jako utíkáš a ztrácíš tu pozornost na té původní, ale letíš potom hnedka dál? E, takhle. Já třeba všechny ty firmy, co mám pod sebou, já je sleduju na týdenní bázi. Já mým jako sledujem čísla. Já třeba na tom hotelu Warwick jsem jedno za dva týdny teďka už. Mm -hmm. Já už jako není důvod, proč bych tam jezdil. Já teďka řeším nové projekty a ono už to běží, už, už je to zajetý, je tam vlastně... Máš mám tam svoje vedení asi? Ano, vlastně operational manager, vlastně ten CEO v naší skupiny je Martin Benana, velmi šikovný člověk, řekl bych jako velmi talentovaný manažer, řekl bych špička mm -hmm. jako manažerská. A je to o tom, že hele, já nejsem dobrý manažer. Já to prostě vím já kdybych jako na sobě makal, to je prostě, jak když z, z želvy chceš dělat z zav závodního chodě. Prostě. Ale <laughs> tak možná tu želvu naučíš jako běhat rychlejc, ale jako závodního chodí jako neuděláš. Ze mě manažera nikdy neuděláš. Já jako vím, jak řídit čísla, vím, jak řídit firmy, ale mě to úplně nebaví. Jo? Já nejsem člověk, který by tam chodil každý den a dělal tu rutinu. Já, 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 já. A zase naopak, já jsem pochopil, že v životě je potřeba zjistit to, co tě baví a v čem máš silnou stránku a tomu se věnovat. A ostatní věci, a ne, že bych to pochopil, já jsem si to načet z těch těch podcastů, co poslouchám, že je potřeba se doplnit v těch věcech, které prostě neumíš, nebo nejsi s tom silný. Prostě neumíme, nemůžeš dělat všechno, no to nejde, jo? Jo, a, můj, a můj velký vzor je Richard Branson, mm -hmm. to je jedna z mých jako, uh, jako lidí, který zlížím, napsal výborné knihy, fantastický člověk. Já mám jako dost podobný já jsem vlastně dyslek dyslektik jak on. A on, má, on, má, on říká takový pravidlo, že uh, aby rostl ten biznis, tak to je art of delegation, jo? že musíš se naučit uh, delegovat. Uh -huh. A pokud uh, chceš řídit a budovat ten biznis, tak nemůžeš furt řídit tu jednu firmu. Jo? Prostě je to o tom, se to naučit delegovat a umět to předat. Jo, protože pokud tak jsi dál, a my jsme se jako rozhodli na firmě, že Martin, tím, že on je výborný manažer, má čísla pod kontrolou, je výborný na peníze, protože zase já jsem takový, že já budu, budu a já jsem rychlejší jak ty peníze. Je potřeba být jako, je potřeba být jako počítat to, kontrolovat to, protože je vždycky potřeba mít rezervy, že? Je potřeba být zodpovědný a ne přebrklý, ale opravdu ty věci jako s rozumem dělat. Tak a tím, že jako já budu dost projektů, mám ten investiční, máme ten investiční fond, tak uh, já jsem pochopil jednu věc, že buď budu budovat ty projekty a budu budovat tu firmu, ten fond, ano, budu řídit firmy, nejde obojí. Hmm. Takže hmm. jsme se domluvili, že Martin řídí firmu jako celek, má na starosti ten provoz, ty finance a já spíš řeším ty projekty a řeším ten investiční fond. Chápu. Jo? Já třeba to říkám taky, jo. Důležité je pracovat na těch svých silných stránkách, tak. který si uvědomuješ, a ne z těch slabých dělat středně dobrý stránky. Za ty tě nikdo nezaplatí. Přesně. Jo, tam je potřeba delegovat. Jo. je. Dobrý, dobrý, rozumět těm věcem, ale, ale je potřeba se naučit delegovat. Souhlas, souhlas. A dobrý je, že ty, si jsi to uvědomil. A podle mě hodně jsi to jako uvědomil možná i v tom zahraničí, jestli jsem to tak pochopil z toho, co zpovídal. Ale já jsem si to... Já jsem si to uvědomil možná taky to, protože já nejsem dobrý manažer a mě nic jiného nezbylo. <laughs> takže, jo, takže za pochodu. Takže vlastně já jsem jako zjistil, Protože jako já, já, chci dál, já to chci budovat dál a teď jsem si říkal, tak jako buď se budu věnovat provozu tomu hotelu a buď se to jako perfektně naučím, no, tak za deset let se to možná naučím, no, ale nepostavím no. dalších pět hotelů, nebo nepostavím další rezidenční projekty, jo. takže buď a nebo, takže mě to, i ta situace mě donutila, že buď jako chci budovat, a nebo se budu věnovat něčemu, kdy v tom jako nebudu nikdy až tak dobrý. Aha. Jo? A, a to, že, to, že vlastně to zahraničí mě naučilo, to, že rychle poznávám lidi, navazuju kontakty, jsem rád ve společnosti. Určitě jazyk. Jazyk, jazyk, přesně tak. Díky, díky tomu, že jsem žil v zahraničí, vlastně, tak já, já poslouchám já poslouchám nějakých 100 knih ročně, stovky podcastů, 99% jsou vše, všechno v angličtině. A jak jsme se o tom spolu vlastně bavili, uh -huh, že uh -huh. ta angličtina má obrovskou výhodu, že ta studna těch informací, kterou čerpáš z té angličtiny, to je Česká republika má 10 milionů obyvatel, Amerika, Kanada, Anglie, Jižní Afrika, Austrálie a další mluvící anglický zemi, máš několik set milionů korun. A ta studna, kde čerpáš vlastně ty informace, versus české knihy, je to se nedá porovnat. Ně několik set milionů lidí, kteří vlastně mluví tím jazykem. Přesně. A potom já třeba to, co já vnímám, já taky vlastně se vzdělávám hlavně v angličtině a myslím si, že tam ty informace jsou jako mnohem rychleji, protože do no. Česka. Uh, buď se dostávají překlady, než někdo to převezme z té angličtiny, má to nějaký odstup, než se to dostane, ale potom zároveň je to i volný překlad. To znamená, i třeba ta hlavní myšlenka tak často se třeba může vytratit trošku. No, je to tak. Ale je to autentický, když posloucháš na YouTube. Ale já třeba dneska říkám, že YouTube je uh, dnešní univerzita. Jo? To máš zadarmo informace, máš to od lidí, kteří jsou něco dokázali. A výborně je to v tom, že ty uh, ty si vybíráš, koho posloucháš. Jo, že v té škole, já to je dnes jako ani uh, vzdělávání, ale obrovská výhoda YouTube je, že ty si vybereš, ke komu zlížíš a pak posloucháš jeho rozhovory. Jo, takže když, když chceš se ve financích, tak si vybereš ty top lidi z branže mm -hmm. a najdeš si mm -hmm. literaturu těch to lidí. A není to nějaký lokální člověk, co to někde slyšel od třetí řady a úplně tomu nerozumí, má to nějakou práci a úplně, a bože, už tě to nebaví. Jo. Ale takhle ty to z YouTube, třeba na YouTube máš rejdál, jo. To je vlastně taky jeden člověk, který, který, kterému zlížím, je vlastně má jeden z největších investičních fondů na světě to je člověk, který, jak, jak, říká mi Češi, zná pět korun. Jo? Prostě on, on, si na nic nehraje, on je velmi slušný, úspěšný člověk, e, skromný, přitom má multimiliardový biznis jo? a on je teďka a na YouTube dává rozhovory. Hmm. Tak s ním hmm. si poslechnu hmm. rozhovor, to má neuvěřitelnou hodnotu. A máš to autenticky, když to posloucháš ty v angličtině, přímo od něj, než když ti někdo překládá. Takže... Perfektní. No. Když se chceš vzdělava v nemovitostech, tak budeš poslouchat náš československý nemovitostní podcast. Přesně. Jo? Takže musíš si vždycky najít to svoje. Přesně. Ještě mi řekni. Já jsem taky žil několik let jsem žil v Anglii. Z tvýho pohledu má každý stejnou možnost do toho zahraničí vycestovat a žít tam. A nebo to třeba bylo hodně za podpory tvé rodiny, že ty si tady tohle mohl dovolit? Hele, já jsem měl, když jsem byl na střední škole Americe, jsem byl třetí ročník, jsem vlastně junior high school vlastně Dayton Ohio. Tak tam, to, tam jsem byl formou exchange student. To bylo vlastně přes agenturu AFS. Uh -huh. A v té době to stalo nějaký 50 tisíc, což jako nebylo malé, ale nebyl to nějaký jako hranec, jo, nebyl to prostě moc peněz. Ale v té rodině oni se o tebe starají uh -huh. a oni mají má, zajištěnou školu, stravu, všechno. Jo, to, jako mě te, tehdy jsme stačko nakoupili nějaké obličení. Když jsem přišel do Ameriky, si že američtí nosí úplně něco jiný. Takže <laughs> to bylo k ničemu. Vlastně, když potkáš ty američany, s kamarádí, se, tak tam, že já jsem si pak kopal ty velké kalhoty, a Je, trička že poslouchali jsme rap, takže vlastně jsem stejně si koupil ty věci lokálně. Takže to nebylo jako velká investice, to bylo to ne. Uh, univerzitu mě pomáhali jako naši uh, platit, to, jo, to mě jako, jako mě, to, že mě, já jsem měl velkou výhru v té Austrálii, že já jsem nemusel dělat dvě práce. Já jsem si jako přivydělával, já jsem dělal, uh, moje první práce byla rozhoz pici, pizza, okay, okay. což, bylo, což bylo, výborný. výborné. Jako to na kole?

tam, to bylo, mě, tam, nikoho nezajímalo, že tvoji, rodiče podnikají v České republice. Prostě tam jsi nějaký Mike, a buď něco umíš, nebo nic neumíš. Je. A já jsem nic neuměl, proto jsem rozvážil pizzu, že jo. <laughs> Takže vlastně to byla výborná škola. Já, já si, tehdy po to, jak jsem začínal vlastně v té pizza, neměl jsem, nebo nechtěl jsem utratit na mapu, že? tam byla centrální mapa, tak jsem koukal, kam to musí dovést. Samozřejmě jsem pokud zapomněl, že jo? <laughs> tak jsem tam bloudil. A já si pamatuju, tam je taková hlavní třída George Street. A ten Sydney, to je, to je město, to je bohatý, ja, krásné ja, město a tam jsou ty sportovní auta, že jo, ti, a ti australní měli vytuněný. Tam nejsou jako třeba Ferrari, Lamborghini, a tam jsou Subaru Impreza, VRX, ještě vytuněný a, a, Skyline. Prostě takový ty jako sportovní, ale vytuněný auta, jo. A já si pamatuju, jak jsem byl na ty křižovatce, George Street, pátek večer, že jo, teď to je jako jelo, jo. A teď jsem zastavil ty křižovatce, červený světlo a teď na levé straně Subaru Impreza, a, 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 VRX, a, a teď dva kluci je dvě holky krásně vyladený, oblečený vzadu, jo. To jsem se doprava Tam Nissan Skyline GTR, r jo. A zase dva kluci je dvě holky jako hezky oblečené, pěkný holky vzadu, jo. A teď já na ty píce. Na tom skluzíku. Jo, jo, A myslím, že nejhorší bylo, že to bych ještě přežil, jo. Ale ten Jero na pravou, v tom Nissanu otevřel okno a začal zpívat zrovna, v televizi běžel takový spod na pícehád, víš? že to, pícehá, pícehá. Ons jelo, zpívat, ne? A já jsem si řekl na tom operu, teďka s ním kakáčím na hlavě a úplně jsem se cítil jako trapně, jo. ale... Byl jsi takhle malý. <laughs> ale to říká, to říká Robin Sharma, že bad day for ego is a great day for your soul, jo. že to, bylo, to byla strašná facka pro mě, protože já jsem si uvědomil, že buď budu já celý život jezdit na té uh, motorce, vozit tu pizzu, anebo budu sedět v tom autě, ale to znamená, že budu muset něco jako dělat, jo. Uh -huh. Tak já, já jsem se do té doby jako nic moc neučil, moc jsem tomu jako nedával a já jsem od té doby já jsem se začal tak učit, protože jsem si říkal, jak když jsem třeba chodil do té školy, já jsem chodil přes centrum a tam chodili lidi pěkně oblečení v těch kravatách, mrakodrapy, nádherný kanceláře, bohatý město a já jsem jako věděl, že v té Austrálii já jsem byl nějaký no name my, koho nikoho nezajímal prostě. Mm -hmm. Buď něco umíš a máš co nabídnout, anebo jsi prostě jako nezajímavý pro tu společnost. A já jsem v té době se začal jako fakt učit. Já jsem, jsem měl tam ty dvojky a nějak jsem jako, jako, dával jsem to, ale prostě jsem neměl. Nebyl jsem student? Tak najednou jsem byl tři třeba jsem byl na těch písemkách první nebo druhý nejlepší. Já jsem se fakt začal drtit, protože jsem si uvědomil, že prostě já jako člověk budu muset mít nějakou hodnotu a když budu mít hodnotu, tak ti lidi mi jako zaplatí. Že? Takže v tom to bylo dobrý, že když jsem byl v té Austrálii, tak jsem dostal tu facku, že jsem zjistil, že je potřeba jako se svým životem něco dělat makar na sobě. Ale velký rozdíl podle mě i v těch školách je v tom, že ty si za tu školu zaplatíš. No. To znamená, že když si za něco platíš, ano. nedej bože, třeba já jsem si musel vzít půjčku na to, abych vůbec mohl dostudovat tu školu, kterou jsem dodělal v té Anglii, tak eh, největší vlastně otvíráko oči bylo, když my jsme přišli poprvé, eh, poprvé na, jednu, na jednu hodinu ekonomie. Vešli jsme dovnitř a teď ten profesor řekl, tak, kdo si udělal přípravu, kdo, si vypsal, kdo si četl nějaký ty skripty a tak, nikdo nezvedl ruku. A on říká, úplně v pohodě, jenom prosím vás nezapomínejte na to, že každá ta hodina vás stojí 200, 200 liber. <laughs> jo, Ale já mám podobný případ, já jsem dělal, to byl myslím historie, historie biznisu, nebo něco takového, a to bylo ještě, ještě před tím zážitkem s tou, s tou motorkou. Jasný. A dělal jsem vlastně zkoušku, a já jsem ji neudělal. A ono to fungovalo v té Austrálii, že, že tam není jako druhá příležitost. Uhum. Tam to uhum. buď uděláš, a když to neuděláš, no tak zaplatíš 500 dolarů a jdeš celý půl rok jako od začátku. Takže buď budeš tak blbej a budeš furt propadat a tu školu budeš dělat 100 let. Jo? Prostě oni ti to nedají, dokud to jako do další zkoušky. Tam neexistuje žádný. A hlavně tam se nesmělo pisovat. Já jsem to zkoušel od začátku, jsem byl zvyklý z České republiky, tady prostě to je jako, řekl bych, v té době, za mě, za mě, se to jako dělalo, to byl takový sport. A v té Austrálii. Uh, tam to jako nešlo, tam by tě vyhodili ze školy, ale tam jsem pochopil, že jsem si uvědomil, aha, takže já jsem tu jeden předně se musel celý opakovat. A já jsem říkal takže že já takhle se nebudu učit. No, tak já tu, já tu školu budu dělat snad 10 let, jo. A to jsem nechtěl. Takže ale já to jas... jde, jo, dělat je klidně třeba 10 let tu školu. Ne, jasně, tak je to biznis. budeš to zaplatit, platit, no tak... <laughs> budeš platit, jo. To proč zase. Jo, jo, by... to dává smysl. No. Jo, a jako mě, mě, mě no, naši je... pomáhali v tom, že já jsem měl tu školu zaplacenou a já, já jsem měl nějaký příjem jako od nás a já jsem si do, jako ještě přivydělával. Takže já jsem měl kombinaci jako. Na skutru no, já jsem potom rozvážel jít na jídle, na autě, pak jsem to jako anebo jo. Já, já, a nebo jsem dělal čišníka, nebo jsem chodil na různé akce, tím, že už jsem měl jako dobře anglicky. A už jsem Ale měl... to, to, ještě jsi nerozvážel, ne, v té impreze? No, to ne, to ne, to ne. To ne, to ne S těma dvoma holkama vzadu. Ne, ne. ne. Hele, to bylo, to bylo taky vlastně poznání, že v té Austrálii, když se někdo zeptal, že to byl, taky jsem se našel zkratku, že když jsem někdo zeptal, že odkud jsem, tak já jsem řekl Čekry Czech, Czech Republic, ne? A oni všichni říkají, jo, Čekoslovákia, Rusia. Já yeah. ne, ne, pro Boha ne. Že? A oni ti zařadili výcho, východní Evropa, chudák, prostě tady nemá peníze, jo. Takže automaticky tě zařadili do východní Evropy a tím pádem je jako moc jako, úspěch u jako neměl, jo. A časem jsem zjistil, že já jsem neříkal, že jsem z České republiky, já jsem říkal, že jsem z Prahy. <laughs> když jsem řekl, že jsi z Prahy, tak všichni si myslí, že je západní Evropa. Oni prostě nerozlišují mezi Prahou a A Oni si myslí, že to, to jsou dvě různé, jako, dvě různé jako věci. Takže já já... Praha, Praha, Teď jsem četl nějakou studii, že Praha byla vyhlášená jako celosvětově nejlepší party místo. Jako vůbec. Mm -hmm. Jako že přečila třeba Ibizu a takhle. Jo? Aha. No, jako takže Praha... podle mě i ve světě tu Prahu znají. Znání, znání. Ale i když já jsem byl v zahraničí, a to je méně dozadu než byl ty, tak oni pořád to berou jako Čekoslováky a Raša. No. Jo, ty, ty, ty se řadíš do té stejné škatulky. No. V Anglii tak třeba ví, kde je Polsko, protože samozřejmě v Anglii maká hromada Poláků. Že? No. Takže Polsko ví. Ale Polsko je pořád na vyšší úrovni v tom jejich mindsetu, v tom vnímání, než Čekoslováky a což znamená Raša. No. Je to tak, no, Pojďme do biznesu. E, ty jsi přebíral firmu, vlastně tu rodinnou firmu, tak já jsem četl různé studie na takzvaný transition, to znamená, že na, na předání firmy z generace na generaci, v případě toho, že se jedná o rodinný podnik. Mm -hmm. V Česku na to není moc studií, četl jsem hlavně v angličtině ty studie. E, ta, ten stupeň té úspěšnosti nebo míra úspěšnosti tak je velmi nízká. Je to hlavně z toho důvodu, hmm. že ten otec, který vybudoval tu firmu a teď ji má předat, předat tomu svýmu synovi, tak on nikdy nemůže s tama úplně vystoupit. On pořád cítí, že je to jako jeho a pořád má toho syna trošku držet za ruku a vodit ho těma těžkýma situacema a tak nějak i tajně doufat, že když si něco nebude zvládat, tak mu jako s brekem přiběhne do náruče a on bude moct být ten, který mu poradí. Mm -hmm. Tak mě zajímá, jak jsi to prožíval ty a jak vlastně to vypadalo u vás. No, u nás, uh, u nás to bylo takový jako kostrbatější, právě protože já mám jako jiný styl řízení a jako nebylo to jednoduchý. Mm -hmm. to jednoduchý mm -hmm. Ale my jsme našli ten správný zolec, který nám funguje a to je to, že já si dělám svoje věci, já mám jako pod sebou svoje projekty a taťka dobých věcí vůbec nevidí, my nejsme vůbec nějak propojení, a taťka si dělá svoje věci a mamka si dělá svoje věci. Ona vlastně i taťka s mamkou nemůžu dělat spolu, protože oni jsou, oni jsou oba do, dominantní a já jsem taky dominantní. Každý máme svůj styl, takže my, my jsme si rozdělili, že každý si dělá to svoje, já vůbec nevidím teď do učitnictví, vůbec nevím, já tam ty lidi ani neznám v tom jinaství, jo. A on nezná ani lidi, on nevidí do mých čísel a takhle to funguje nevím. No počkej, kdy no. přišel ten moment, kdy ty jsi tam asi musel nějakou dobu pracovat, ne, Aby no. abys nasal to know-how, tu atmosféru té firmy, jak ji řídit, jak vypadá učitnictví, mm. asi poznal i ty jednotlivé pozice v té firmě, poznal Odběratele, dodavatele, prostě komplet, komplexní business model té firmy. A kdy přišel ten, jestli vybavíš ten zlom, kdy, já nevím, jestli za tou přišel otec a řekl: Tak jo, Majku, jsi šredy. Uh, já bych řekl, že to tak nebylo, že to bylo spíš, uh, že uh, já jsem táhl na levo, teďka táhl napravo. Uh -huh, uh -huh. A to znamená, byste jste byli oba dva ve vedení té firmy v jeden moment? podstatě jo, v podstatě jo. A nastal moment, kdy a uh, jsem jako pochopil, že to nikdy nebude fungovat. Mm -hmm. jo, prostě nemůže jeden říkat jedné jedne, jedne tomu týmu doleva a druhý doprava. Takže jsme uh, dospěli vlastně do situace, že jsme se rozdělili mm -hmm. a každý si dělal to svoje, protože prostě to nefungovalo. Takže to i ta situace, jako, jako, ono to vyběhlo jako nejlepší možná varianta. Uhum. A takhle se to, to chytlo. To znamená, v jeden moment tam byly jako dvě divize v té firmě, nebo jak ne, se ne, to ne, uh, No ne, že prostě máš dva lidi ve firmě, jeden říká, byš to doprava, no, říká jasně. doleva. Jo. A pak říkal, že jste se rozdělili, takže on prostě řekl, opouštím to svoje místo. A... Jo, on dělá vlastně víno, on se věnuje věnářství, já se věnuji botlingu a věnuji se vlastně hotelu. A plus realitní projekty vám před sebou. Jasně, Developařina. Jo. Developařina. Tak jo, tak pojďme se k tomu přesunout. Ty z nějakého důvodu se zamiloval z do Jižní Moravy, konkrétně jako v oblasti Mikulovská. O Mikulov, vlastně jo. konkrétně, že? On se říká, že na Jižní Moravě jsou nejhezčí ženský z celé České republiky. Jo? <laughs> na druhou stranu. Kde, kde je potkat, jo? <laughs> Tak můžete psát do komentářů, ale. Já když se na to podívám trošku jako z toho nemovitostního pohledu, jo? tak třeba v dnešní době, tak když si vezmu úplně ty nejaktuálnější data, mm -hmm. tak za poslední kvartál už celorepublikově tak ty nemovitosti zaznamenaly jako nějaký růst. Potom, co jsme tady měli nějakou stagnaci, tak prostě ten růst je o nějakých 5,1% celorepublikově. Jako letos, jo? Le, no, za poslední kvartál teďka. Kvartál. Mm -hmm. Takže to jsou fakt jako nejaktuálnější data. Mm -hmm. Jediná Jižní Morava... Tak stagnuje. A dokonce, jako už teďka přes rok, tak je v poklesu mm -hmm. na cenách nemovitostí. Čím myslíš, že to je? Proč, Proč vlastně celou republikově ty nemovitosti rostou a jediná ta Morava nebo ten jeho moravský kraj tak, tak se drží takhle dole? Hle, přiznám se, že mi... Já bych, si, já bych si myslel, že ta cena těch nemovitostí se vyšplhala díky tomu, že vlastně byl COVID. A že vlastně lidi jako cestovali po Čechách, byl obrovský hlad po lokální jako turistice. A tím pádem vlastně ti majitelé těch nemovitostí, když někdo chtěl koupit třeba Mikulově, chtěl koupit nějakou nemovitost, tak byla dost přepalená, protože po covidu mi jsme taky viděli, že uh -huh. byl covid, tam zavřeli hotel, skončil covid, respektive otevřela se ekonomika, pak uh -huh. se zavřela, uh -huh. otevřela. Když se otevřela ekonomika, tak Mikulov byl narvaný. Uh -huh. jo? A myslím, že v té době uh, právě ti uh, majitelé těch nemovitostí si řekli, aha, takže budu prodávat ten penzion, tak ho prodám za strašný peníze nebo byt, uh -huh. protože to je Mikul No jenže ta doba se trošku změnila. Uh -huh. Ona vlastně díky tomu, že najednou lidi uh, mohli cestovat, nebo můžou cestovat, že jo. A teďka jsou levné uh, zájezdy do Turecka, že jo. A mo hlavně možnosti. jsme byly de facto skoro 2,5 roku nebo tři roky zavření a najednou máme možnost cestovat. Jo, takže najednou ti lidi začaly cestovat, a už nejen lokálně. Takže Mikulov zaznamenal pokles cestovního ruchu nějakých prý 25-20%. My ne, ale zaznamenal pokles. A samozřejmě, když máš pokles v tom cestovní ruchu, tak ti samozřejmě klesnou držby, zisky a klesná jo, tí, Ten hodnota těch ten, ten, ten Mikulov je hodně, jako podle mě, závislý na tom cestovním ruchu. že Vlastně i to vinařství z toho principu, pokud nejsi exportní vinař, tak hol, ten odbyt máš někde tam ve své nejbližší oblasti, že? Já si myslím, že teďka hlavně má odbyt, že má už svou klientelu vybudovanou. Ne, já nemyslím teďka konkrétně jako tvýho taťku, já myslím no. obecně jako vinaře, kteří tam fungují. No, částečně jsou z těch turistů, že, jo? že tam přijdou, to je jako, spíš mm. jako že zjišťují mm. o těch jménech. No, no. Mm. Když se zbavil o tom, jak v průběhu covidu byly zavřené hranice, tak víš, jaký typ nemovitosti tak vyrostl vůbec nejvíc na hodnotě v průběhu covidu? – Jako v České republice? V České republice, ano. V rezidenční? Chaty. Chaty. No. A teď se nejvíc prodávají. No, teď samozřejmě nikdo nechce, že? Protože no už jasný. se může cestovat do zahraničí. No jasně, no, to je přesně Každý porno. si koupil chatu, prodávalo se to tady jak baťat cvičky, no. protože prostě musel z někam vypadnout z toho baráku. Já vím, že teďka už chtějí všichni do zahraničí, že? Bylo hodně keše na trhu, hodně peněz lidi nevěděli, kam ty peníze dávat, tak je dávali do nemovitosti, protože Češi mají raději cihlu. To je pravda. Tak investovali a říkali si, tak kam investovat, tak nakoupovali chaty, že jo, bydlení, druhý, třetí bydlení. No a teď se zjistilo, že takhle třeba u rezidenčního bydlení si myslím, že tam je stejně jako nedostatek pořád na tom, že to... Tam je, tam je, vždycky, tam, je pořád převisté poptávky. Teďka není ta poptávka skrz to, že jsou vysoké. Vysoký... Vysoká, vysoký... pozor, ta, ta, poptávka, ona pořád je za mě, ale je vlastně odložená, protože ano. Ty poptávající, kteří pořád mají tu bytovou potřebu, to je jako lidi, kteří hledali bydlení, tak najednou jako si to nerozmysly, neřekli, my už nakonec nechceme nikde bydlet. Oni pořád někde chtějí bydlet, Jasný. ale nedokážou si to dovolit. To znamená, že ta poptávka je odložená a v okamžiku, kdy dojde k nějakému tak, buď razantnějšímu poklesu no, no. ať už sazeb nebo cen nemovitostí, tak se znovu nastartuje. A nebo si ty lidi prostě na to zvyknou. A kousnou se a prostě hold si připlatí. No, já si myslím, že ty úrokové se jako první úvěr na hotelu Larik byl 0,9. To si myslím, že nevidíme 15 let 20. Pokud někdy ještě vůbec to byl extrém. My máme průměrnou sazbu nějaký 2,2 na hotelu, což je jako nádherný. Že? ty, peníze ztrácí na hodnotě že? díky té inflaci. Takže jako ten úvěr byl super, ale myslím, že během dvou, třech roků my budeme možná mít tři, čtyři a budeme rádi, jo? což je jako dobrý. My jsme, my jsme, se prostě namasali, že úvěry za jedna, dva je jako, že standard. To standard. To není standard. <laughs> to, už, protože, to už podle mě neuvidíme. Protože, protože ono, když pak máš tu recesi, máš prostě ekonomiku nějak utlumenou a oni to už nemají jak stimulovat. Protože prostě buď to budeš rozdávat, což vlastně rozdávali ty peníze, a když rozdáváš peníze, tak ono někdo to musí zaplatit, že? a zaplatila to inflace. Rozdali se peníze, oni se znehodnotili, teďka vlastně, a teďka máme třeba těch 7-8%, 9%, a když to klesne na 4-5-6, tak to bude OK, protože takhle to bylo tady před deseti rokama. Jo, ty se bavíš jako o úvěrech pro právnické osoby. Jo. Hypoteční úvěry jsou třeba kolem 5,5-6% i Už teďka. Teď, jo. Teďka, ale. Zvíš jsem na 5 letě no. No, ale třeba právě úvěry pro právnické osoby je třeba většinou pribor plus třeba 3%. Takže no, no. se dostaneš třeba někam na 10%, jo? což už pro ty firmy je náročný. Jako, jo? Musí to, to už dělat. je drahý úvěr. Musí už to už je drahý úvěr. Uh, ty jsi už před několika lety, 12, uh 15 -huh. let možná zpřebral vlastně rodinný hotel uh, Elišku, který jo. to byl třízdkový hotel asi jako nebyl v žádným jako prémiovým, prémiovým stavu. A ty se rozhodl to převzít a e, tak, jak já jsem se dočetl v tom jednom z článků, který, který ty jsi vydával, tak ty jsi říkal, stál jsem teďka na rozcestí a říkal jsem si, buď to budu provozovat tak, jak to je ten hotel mm -hmm. a uvidíme, co se stane, třeba to spadne na hlavu, co a nebo, by si... což by se možná stalo. <laughs> což už, co už se postupně dělo. Co už se postupně dělo. No. A nebo tak prostě do toho pustím peníze a udělám z toho jako naprostou špičku v Mikulově. A vybral jsi tu druhou variantu. No on totiž, jak jsem to provozoval, ono to vydělávalo nějakou dobu ještě hele, milion, dva miliony, nejlepší rok byl tři miliony a pak už ke konci těch tom pátém roku už to byla černá nula. Mm -hmm. Už to prostě tam, tam, uh, oni vlastně, tehdy jsme to stavili za nejlepší peníze, co jsme mohli a prostě v té době jsme nakupali uh, trubky z Polska a tam byly takový ty uh, tenký uh, cihly, takže tam slyšel chrápaní vedle, jo, takže prostě to bylo postavené za... případě. No, no a takže ono vlastně bylo postavené za co nejmější peníze a bylo to do stavu. A, ja. a, a furt se to spravoval a tím, že to spravoval, to už to skoro nic nevydělávalo. A já jsem si říkal, tak buď to jenom jako víc opravím, protože teďka jsem to jenom látal, za rok se to znova pokazilo a znova, jako pořádně to opravím a bude to tak, jak to je. A to byl vlastně jenom hotel ze snídaní jo, a jako nic tam jako nebylo. Jo. A, nebo udělám z toho něco jiného. A tím, že v Mikulově začala, začala dost jako silná konkurence, postavila se tam Galant, jo. postavilo se tam vlastně dneska, kdo tam má apartmán, to no, tam je penzion do penzionu, cestovní hru jako narost, tak já jsem si říkal, že jako vyrostla tam ruská konkurence, a já tím, že jako rád cestuju, miluji cestování a mám rád designové věci, mám rád architekturu a cestování a vybírám si pěkné projekty, tak jezdil jsem do Rakouska, do Itálie, do Portugalska a viděl jsem jako fakt nádherné projekty a hodně obsazovaný a nestálý málo peněz. Jo. Já jsem říkal, a co kdybych udělal něco takového v Mikulově, protože Mikulově je národní město a tam nic takového není. Jo. A vlastně jsem si říkal, že je něco možná i pro sebe, že to, co jsem v tom zahraničí zažíval, bych chtěl zažít v Mikulově. Prostě dobrá gastronomie, krásný interiér. Ale vlastně v té době, tak ty jsi ještě neměl žádný zkušenosti s developmentem, že? Ne. To bylo úplně, já dokonce se dočetl někde, že tvůj otec tak jako tomu úplně nevěřil na tom začátku. Ne. <laughs> to bylo veřejné nikdo. <laughs> no, že to bylo jako odpůrce, protože ty jsi i na začátku tohoto podcastu řekl, že občas jako tvoje činy předbíhají e, jako třeba i ty finanční toky, takže myslím si, že tohle mohl být možná jeden z těch případů, kdy ty jsi věděl, že tohle chceš, už tam byla nějaká ta vize, už tam byl ten obrázek, když jsi to viděl v zahraničí, že to je funkční model. Ale jak se to celý zafinancuje, to ještě možná jako znetušil. No já jsem to měl nachystaný tak, že uh, vlastně ten uh, nachystal jsem si úvěr, chtěl jsem teda udělat z lepší produkt, nachystal jsem si úvěr, ten za 0,9%, jsem jasný, dostal od České a to byl nějaký zhruba 30 milionů korun. Jo? To byl nějaký developerský úvěr, jo? nebo co, co to bylo? Uh, jo, jo. A tady takhle, bylo to, ne, ne, developerské, to bylo na 15 let. To bylo. Uvěr. Mm -hmm. No a jak jsem, jak jsem, to jako řešil, jsem to, pan Bukovský, tehdy vlastně ten architekt, to celý jako na, na, nakreslil, že jo? A idea byla taková, protože jsem viděl, že za 30 minut to celé jako neudělám, tak udělám polovinu pokojů a nějak ten nábytek v té restauraci, jo? A nějakou samou dole ve sklepě. No a jak jsem to jako dělal, já jsem si tehdy zavolal vlastně, eh, věděl jsem, že v Brně je špičkový manažer, jmenuje se Martin Benada a on řídil Grandezu, Barčulo, prostě nejlepší projekty a věděl jsem, že on kde je, tak to má dobrý výsledky, dobré recenze. Takže jsem si říkal, než bych to vymýšlel, tak jsem oslovil jeho, jestli mi s tím nějak pomoh a mě tehdy chodil za 20 sekund na hodinu radit. Ne? <laughs> on teda s tím souhlasil, že OK. Tak mě s tím jako radil a mi říká, a mě říká, pan říká, ale vy nemůžete dělat jenom polovinu pokoje, musíte, vy to děláte celý, anebo to prostě ti lidi, když tam přijde ten hotel a budou v tom starý pokoji, že tam jsou hezký pokoje, že jo. Já říkám, no to je pravda, to, je, no, to, je pravda. To, to, to má logiku, no. Takže jsem si říkal, aha. Takže budu... ti v těch starých by psali špatné hodnocení no, a ti v těch nových by psali to, dobrý. To a stejně bys měl trojvězdičkový hotel, že? No, Pořádný. oni by znehodnotili vlastně tu investici, že jo? No, Takže ještě. jsem si říkal, jako to, co říkám, pravdu, a pak jsme zjistili, že to nemůžu udělat na nábytek, restaurace, musím mít podlahu a musím dělat klimatizaci, že musím prostě udělat zázemí v kuchyni a valnesko ne ve sklepě, protože pak jsem si říkal, jako Mikulov, jezdíme a era do Rakouska a tam máš ty Velna nahoře, že jo, pokaž hledem s výhledem do údolí, že? Tak, tak, tak. A to jsem viděl a říkám si, ty Mikulov má nádherný, to je kopcový město. Máš tam zámek na kopci, svatý kopeček. Když je to hlupo, tu sámnou jako ve sklepě. Tak, tak to uděláme nahoře. Jenže když to uděláme nahoře, tak jsme zjistili, že ty základy to neunesou, tak já jsem musel půlku budu víc bourat a postavit to kompletně celý nový. Ježiši. tak to byla drahá sauna, ale. E, no, to velmi stálo <laughs> jako hodně. No. Takže vlastně celková investice ceny byla 3,150. Takže ono to, ono, to vyskočilo nahoru a já jsem ten vlastně hotel. My jsme Počkej, ten hotel... ještě jednou, prosím, řekni tu cifru. 150. Místo 30 milionů to stalo 150. Jo, 150 milionů to celý dát jako jo. do pořádku. To jako stál ten hotel, ale vím, že třeba, to jsem si v té době jsem si říkali, Ježíš, to, to je drahý, a to mi to to říkali všichni. Nenom ta čekalka mi říkala všichni, že prostě to život tě nevrátí. Jo. A já jsem říkal, ale když to funguje to v zahraničí, já jsem si to opakoval, ale když to funguje to v zahraničí, a vím, za kolik tam patí za ten pokoj, proč by to nefungovalo tady, jo. Tak jsem furt tomu jako věřil a měli jsme nějaké výpočty, že by to mělo jako vycházet, a tak jsem jako do toho šel. A já jsem vlastně ten hotel musel provozovat, protože já jsem si půjčoval další další peníze a Česká spořitelna potřebovala mít čísla u mě jako ziskový, jinak by mě nepůjčila peníze, že? Mm -hmm. takže já jsem to provozoval, museli by se mít zisku, byli jsme a zároveň jsme navyšovali ten úvěr. Takže to skončilo na 150. A díky bohu, že jsem to udělal, protože vím, že dneska bych to po 300 milionů nepostavil. Já jsem to postavil ještě za velmi slušný peníze. Ty, e, já, já si se tam, protože my vždycky, když i v rámci jako naší nemovitostní skupiny, my vždycky kupujeme jako funkční nemovitosti, mm. tam ty lidi dál bydí, ten, ten, ten model není založený na rekonstrukcích, protože ta rekonstrukce je velmi často dražší než samotná výstavba. Když to teďka zpětně hodnotíš, šel bys do toho, že bys znovu zdělal takovouhle rekonstrukci, nebo bys to celý zboural a postavil znova? To, to je výborná investice. Hotel v G., to byl velmi podařený produkt. To, je ne, velmi... to chápu, no? ale jestli bys teď, když se na to podíváš zpětně, jestli mm. bys za těch 150 milionů, jestli bys to radši celý nezboural a nepostavil úplně od znova? Ale uh, ne, protože já, já věřím v jednu věc, že ono nemá smysl cokoliv v minulosti jako předělávat, protože v té době jsem se rozhodl nejlíp, jak jsem uměl a udělal jsem dobře. Okay. Jo, jakože uh, já jsem spokojený, jak to je, uh, neboural bych to. Jo, jako, takhle. Pol, ono z, z 80% je to úplně jiná nemovitost. Ono tam pár zdí zůstalo, zůstaly tam ty malé kongresové sály, ale jako de facto celý to, nově postavený. Jo? tam byly špatné základy. Jo? Oni to, uh -huh. My jsme uh -huh. to kopili od Bohemia sektu a oni to hry za komunistů stavili z těch nejhorších materiálů, prostě hlína, bordel, jo, odpadky, to všechno se musel vynést, postavit, takže ono to ze 70-80% je to kompletně nová nemovitost. Ale jako nezměnil bych to. Já jsem, já jsem, strašně rád, že to dopadlo, jak to jako do, dopadlo, že to má jako fantastické výsledky. Je tam velká rezerva v rámci jako úvěru, že to splácí úvěr bez problémů. Je tam ještě uh -huh. velká rezerva. Mm -hmm. A naopak e, ta dobrá zkušenost je teďka v tom, že já už bych třeba nedělal to, co jsem dělal v hotelu Vledik, že bych e, teďka budu stavět nějaké další tři hotely, budu stavět byty, budu stavět baráky. Já už bych teďka nedělal to, že e, bych začal stavět a pak bych, e, hele, teďka mám, teďka mám nachystaných projekty ze nějakých 1,6 miliardy, tak já už bych nedělal to, že 1,6 miliardy byla 6 miliardy. Bylo 6 miliard, jo? Prostě to už, jako, to už bylo hodně těžké. Takže já teďka, co jsem se poučil, to byl Vladik, že když už jdu do nějaké investice, tak už vím, kolik mě bude stát, a už, a už to mám od A do Z jako naplánovaný. Taky já. to je ta moje zkušenost, že já už vím, co tam musím být, a na co nesmím zapomenout. Takže já když dneska postavím další hotel, já si nemyslím, jakou více práce tam budou, vždycky nějaký se stane, něco málo tam bude, ale nebude to, že budu třeba stavit teďka další hotel za 400 milionů, že to bude miliarda 200 jo, nebude, protože já už vím, co tam musí být v Valnesku, co tam musí být v kuchyni, jaký zázemí, jaký pokoje. Tak máš asi rozpracovanou i studii, že je konkrétní. Tak, tak, jako, takže... máme to jako detailně ještě... zpracovaný. Vlastně ty, když mluvil o té investici, kdy otec říkal, že to nikdy nevrátí a všichni tě o to odrazovali, banka se za tebe stoupla, což je první jako pozitivní, pozitivní známka jako kvalitního projektu, protože Česká spořitelná je největší banka tady v České republice. Velmi který... konzervativní. Velmi konzervativní. Eh... Za minulý období vy jste udělali, myslím, že přes 70 milionů, že, v obratu. E, tak nějak, no. Votru. Nicméně ne vždycky, což jsou tedy, jako tleskám, to, je jako, to jsou obrovské čísla na ten hotel. Obzář z toho, kdy jste to budovala, byla to černá nula předtím, tak to je jako značný rozdíl. Mm -hmm. Ale ne vždycky to bylo takhle. Já, já jsem se díval na to, že v průběhu covidu, tak vy jste se zažívali jako těžký období, což asi všichni, kdo provozují nějaký hotelnické služby. No jasně, Hele, uh, tu nejdražší část toho hotelu, těch 70 milionů vlastně, co jsem dělal to Valnesko, tak to jsem dělal před covidem. A já jsem tehdy byl jako před rozhodnutím, mě tehdy stavní firma říkala PS, kde říká, pane Blažík, začínáme nebo začínáme? Jdeme do toho nebo nejdeme? A oni říkají, jestli řeknete jo, tak to opozdíme o rok. A já si říkal, no doprčit, tak já jsem to nechtěl, že jo, protože jsem viděl, že to velnasko přinese to, jako tu klientelu, že jo, mm. to bude jako zajímavější mm. produkt. Tak jsem do toho šel, my jsme dodělali velnás a přišel covid. <laughs> a teďka by tam začal nabíhat ten největší úvěr. Že? Přijímí žádný, nula, no. a teď ty náklady, že? elektřina, úvěry, bzdoví náklady. Že? A říká, tyva, co teďka, co, co bude? To, plus? to počítám, že to byla ještě doba, kdy spil. <laughs> a, počkej, to si myslím, že už ne, nebo teď nevím, ty. No, odhadoval bych to takhle. <laughs> Aha, teď ti nařeknu, ty. Ne, myslím si, že už ne. Fakt? Myslím, že už ne, ne. ne. No a takže najednou, vlastně ne, ne, začaly začal nabíhat ty splátky a ty, no? jak se z toho cítil? Nebo... No tak jako byl jsem vylekaný, že jo? Protože jako, sice mám ještě jako jinou firmu, kde mám nějaký příjmy, to je to je tako minimálně ale jako ten úvěr bych nesplatil, že jo? takže já jsem jako, měl jsem strach, co bude. Já si pamatuju, jak který se zavřelo, že jo? já jsem hodně cestoval, ten jsem se dělal doma tři týdny v kuse, to bylo strašné. co já budu dělat doma, jo? tři týdny, jak jsem zvyklý pořád někde být. Tak pak jsem říkal, přemýšlel jsem, že hledali jsme cestu, jo, a, ale naštěstí udělala vláda to, a to si myslím, že bylo dobré, že oni udělali úvěrové prázdniny. Mm -hmm. Takže oni ne, že, že doporučili, oni nařídili všem bankám, že prostě 6 měsíců mají všichni prázdniny. Takže oni nám vyplí vlastně z plátku úvěru. A stát ještě udělal to, že jsme mohli hodit lidi na překážku, protože my jsme jako zavřeli hotel. Oni nám reálně zavřeli provoz, my jsme hodili na překážku, dobře, nás to nestálo 4,5 milionu nebo 5 milionů měsíčně a nás to stalo třeba 400. 400 měsíčně se už dalo utáhnout, to je nějaký 5-6 měsíců, to už nebyla taková dada, takže to jsem platil. A jakmile se to otevřelo, tak ten hotel byl narvaný. Na, já, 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 si pamatuji, jak jsem jak v tom covidu, já jsem si říkal, kam já budu chodit, tak jsem si říkal, tak budu chodit na hotel Vladek, kdo si ho A pak jsem si říkal, ale to je blbý, já tam šetřím každou korunu a teď ty, mi lidi uvidí, že já tam zapínám saunu a ty tam pálím peníze. A pak jsem si říkal, no já, já se zblázním doba, tak jsem fakt začal chodit prostě do toho Valneska, tam jsem meritoval, že jo, poslouchal jsem knihy, podcasty. Jak počkej, v průběhu covidu, nebo jak to jo, chtěl, je, v průběhu COVIDu, jo, v tříkal... jsi chodil k sobě do hotelu, jo? abys. No. Já chápu. Teď, teď, já jsem seděl v té sauně, že jo, a teď koukám na toho, to bylo jako to duchu, tam nikdo nebyl, jo. To říkal, já, jsem to, já jsem, si to snad postavil pro sebe, prostě, ta, to bylo prázdný. Teplička, prostě. bylo to jako, bylo to relaxační, nebo to bylo extrémně depresivní? <laughs> Ale bylo to, jak když to dneska vezmu zpět, já jsem si strašně rád za tu dobu, já si to hrozně vážím, protože já jsem v té době vytvořil vlastně všechny projekty. Okay. Já, jsem, já, já, jsem, jako, já jsem hyperaktivní člověk, já jsem, já jsem věřím, no, myslím si, že jsem orkoholik a já bych nedokázal jako sedět nic dělat. A v té době, když se jako nedalo nic dělat, tak já jsem právě pracoval na projektech, jo? že vytvářel jsem nové projekty a to se dalo, že jo? s architektama sedět, plánovat, budovat, vymýšlet, takže to bylo pro mě jako plodný období, ale jako bylo to těžké. protože já jsem nevěděl, co bude, jestli to, jestli to jako zvládnem. Bylo to těžké, ale jak se říká, a já tomu fakt tak věřím, že já si strašně vážím těžkých období, protože ty těžké období, v nich si já uvědomím, že jak můžu být vděčný za to, co mám. Jo. To, to je krásná myšlenka. Mě jenom zajímá, jestli třeba, když přišel ten covid, jestli i ti majitelé těch hotelů taky se nějak semkli dohromady a třeba se nějak pomáhali, nebo... Věc, věc my jsme jako... jak, jaká vlastně je tady jako mentalita té České republiky tady v tomto Ale, ohledu? Za nás? Uh, my, my ne. Jako já jsem se s nikým jako nespojoval. Já jsem to prostě... Uh jako jestli, jestli, tam nějaká organizace hotelů bojovala za to, že by třeba dělali nějaké jako dotace, to nevím, jo, to, to mm -hmm. se přiznám, mm -hmm. že, ale já, já, na ně jako napojený jsem, já jsem to bral jako spíš jako globálně, že prostě oni globálně nastavili úvěrový prázdniny, oni globálně nastavili to, že to dát lidi na překážku, mm -hmm. takže v tom nám to pomohlo a naopak Češi jezdili po Čechách, ono vlastně jak se otevřela ekonomika, ten, jak, jak, jsem na v té době sám, jo, v té sauně, jak jsem, jak jsem, si říkal, to jsem si naposledal sám pro sebe ten hotel, jo. tak najednou jsem seděl v té sauně a tam bylo 30 lidí. Jo. To prostě vlastně to bylo. A jsem si někdy řekl, tyjo, to bylo špatný tam sauně, Ne, jako, byl jsem rád, že to bylo narvaný. A to byl narvaný neděle, pondělí, úterý, furt to bylo pořád narvané, takže my jsme jako měli výborné čísla, když, bylo, když nebyl covid, a pak nás zase zavřeli. No a když nás zavřeli, protože nás tři, dva, třikrát jsme byli zavřeni, a pokaždé, když nás zavřeli, tak já jsem si říkal, no co já budu zase dělat? No tak já jsem, tím, že jsem tam, byl to můj první projekt a udělal jsem tam nějaké chyby, tak já jsem to opravoval, jo, protože jsem si říkal, toto jsem udělal blbě, toto jsem udělal blbě, tak já jsem ty čtyři měsíce využíval na to, abych to jako opravil, dodělal to. zdokonalil. Zdokonalil, takže vlastně my jsme ten produkt, my jsme ho tak zdokonali a dokonce ten člověk, který mi radil, vlastně ten Martin Rada, hry, jako to poradenství. Tak vlastně Aha. i díky covidu dneska dělá pro mě a on je dneska on je dneska vlastně uh, operational manager. On je provozní ředitel všech firm. Vlastně, takže ten Askej. covid mě přinesl jako super věci, že jsme vylepšili produkt, uh, máme jako dobrýho partiáka v té firmě, jo, který je silný právě v tom provozu, jo. A vylepšili jsme ho a funguje to, jo. Když ale... třeba teďka pokles běl v Mikulově, ale my jsme zaznamenali jenom 3%, takže my jako pokles skoro super, nemáme. Super. Tak asi jo, asi opravdu jako já si to myslím, že v každé takovéhle krizi tak, tak se schovávají příležitosti. No. Ty Přesně. jsi toho jako příkladem. Přesně. Jo. E, takže teď už vlastně ten hotel funguje na plné obrátky. Jo. Ty jsi mluvil o chybách, tak co je taková největší, co jsi tam udělal? No tak e, třeba chyba bylo, že úplně jsem nezainvestoval do toho zázemí. A to mi třeba Martin řekl, jo. protože Martino je, on je, on je špičkový provozák, on zná ty hotely od A do Z. A mi říkal, Michael, musíme tady uh, a do, do, kuchyně, do skladu a tak. A říkala, no jo, tak není to jenom o tom, co lidi vidí, mm -hmm. ale i to zatím, že jo. Takže to začali jsme investovat do zázemí a je to strašně důležité. Mm -hmm. je, to, je to prostě brát třeba komplexně to je vlastně teďka i poučení pro všechny ostatní projekty, tam si myslím, že to máme tak vymazlený. Nejenom to ubytování, nejenom vlastně to, co ti lidi vidí, ale i to zázemí, ty sklady, že jo, jo, ten provoz, jak vlastně je propojené, to všechno máme jako vymakaný teďka už. No. No, takže ty jsi vlastně, jestli tomu rozumím dobře, tak ty jsi nazbíral zkušenosti z toho hotelnictví, věděl, jsi, že to umíš zdevelopovat, věděl, jsi, že máš tady toho silného Martina v zádech, který, který, prostě vede tvoje firmy. Mhm to cash flow začalo být silně pozitivní, to znamená, ty se rozhodl, jsem ve fázi, jsem natolik sebejistý, že do tohohle přijmu investory. A vlastně vznikl ano, ano. Volary Capital. Že takhle, já vlastním hodně pozemku Mikulově. My jsme jako historicky rodina zainvestovali do pozemku. Třeba ten designový hotel, to byl kdysi barák, který jsme koupili snad před 22 a 3 rokama. Uhum. to, byl teď... to není ještě ten původní hotel Liška, to je nějaký ne, jiný ne, projekt. No, to, byl, to, je starý barák v Mikulově, taťka tam provozoval vinařství, ale ten barák je v dezolatním stavu, jo, takže on ho tam nový. A ta budova vlastně byla od jak na mě napsaná. A já tam chystám designový hotel. Plus jsme koupili už za mě, se koupil pozemek, kde budu stavět apartmány. Pak já jsem vlastně pozemek dole pod benzinou, taťka respektive liška nad benzinou. tak jsme si to poměňovali, že já vlastním docela hodně pozemků v Mikulově, plus vlastním pozemek na Lázně, v Mikulově vznikl obrovský komplex Lázně, to je projekt za 3,5 miliardy uhum. a já vlastním spoustu pozemků v Mikulově, byl schválený územní plán a já jsem dostal zelenou na všechny projekty, které dělám. Takže já tam mám projekty zhruba za nějaký 5 miliard korun a teď jsem přemýšlel, jak to jako udělat, jo? protože to jsou jako nákladní projekty. Uhum. A já jsem přemýšlel, jakou cestou jít. Jo? Jedna cesta byla dluhopis, jenže za mě, jako já, já dluhopisy, ale já to vnímám, že pro mě jsou to krátké peníze, drahé peníze a celý to financovat dluhopisem, mě to prostě nevychází. Jo? A já radši jsem, já jsem takový konzervativnější, radši prostě pomalejc a v klidu, než prostě jako spěchat za každou cenu. Tak jsem hledal jinou cestu a našli jsme cestu fondu, protože fond vlastně že já tam vložím ty své majetky, což se stalo. Což jenom doplním, ty jsi tam vlastně na začátku toho fondu vložil nějakých 270 milionů korun. Jo, to je nějaký 273 objem aktiv. Já, jo. Já. A to je vlastně, tam je ta firma Bottling Printing a je tam vlastně hotel Volarik. Vol, Volarik. Jsou tam dvě firmy, jo, a obě mají a ty dvě firmy dělaly ebydu nějaký 30 milionů. Já to tady jenom doplním, protože jedna otázka z našich sledujících tak byla, jak se stalo to, že ty jsi dokázal tam vložit takovéhle majetky? obě dvě ty firmy, nebo respektive jeden hotel, jedna ta firma, tak už byly v té době přepsané na tebe? To už neměl na sobě tvůj otec? Uh, když jste to vkládal do fondu? Uh -huh. No to už dávno předtím. Už dávno předtím. No jasně. A ono tím, jak, tím, jak rekonstruuješ ten hotel, tím vestu, že to, tak ono ti roste ten objem aktiv. Uh -huh. jo, pro to uh -huh. no, koliny. jasně, jasně. Jo, takže ono, vlastně, ono to jako narůstá na objemu. Pak jste tím... asi udělali nějaké přecenění, ne? V okamžiku, kdy jste to vkladali dovnitř to se poprvé nadceňovalo vlastně v rámci, a když se to vkladlo do, uh, do fondu, tak byl auditor, ten to nadcenil, Rozumím. což jako nacenil, jako když vezmu, kolik to dělá eBidu a kolik je cena, tak to, já bych to životě zatím nic neprodal, to je nesmysl, jo? Mm. Ale uh, by se to prostě takhle to je nastavený, že prostě tam je nějaký uh, odhadce, já, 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 s tím nám no, spouště. běžně, v případě toho, že nadceňuješ firmu, tak jeden z základních třeba Ono těch modelů je hodně, jak ano. se dá nacenit firma, ale když právě jako sleduješ tu ebidu, tak je to třeba 7,5 násobek ebitdy. Jasně. Hele, já jsem že 7,5 násobek třeba ebitdy no. 70 milionů, který to udělalo, tak jsi v podstatě na půl miliardě jenom v hodnotě toho, toho, podnikání. No, takže... no ono, ono, u nás takhle, já jsem životě takže možná, možná, ten odhad jako i toho hotelu byl jako podstřelený. Já věřím, že ano, protože, uh, protože já bych v životě neprodal hotel, já bych to teda vůbec neprodával, ale kdybych prodával nějaký hotel, já bych ho v životě neprodával za 7 krát EBITu, to, to, to je smysl. To se prodává za 12, 15 EBITa, běžně, jo? protože to je nemovitost, to jsou uložené peníze do nemovitosti. Ale my jsme tam vložili, Ale já jsem přiznal, že já jsem nevložil o to, abych to nabopnal co nejvíc. Mě o to, že mně jde hlavně o tu vizi a mě jde hlavně, co budeme budovat. A mě, i když mě třeba ohodnotili mítem uh, majetek, mě to jedno. Mě jde o to, že já se hrozně těším na to, až to vybudujeme, všechno to, co my kvůli vybudujeme. Hmm. Postavíme prostě nádherné věci, designový, ekologický, vytvoříme centrum, ale budeme zároveň dávat pozor na to, aby to nebylo, jak se říká, že máš most livable place a pak máš turistický místa. Jo? Uh, my potřebujeme hlídat to, aby to nebylo jenom pro turisty, ale aby to bylo super i pro ty lidi, co tam budou bydlet. Hmm. To je potřeba, hmm. a to je, to je o tom, nebýt nenažraný. Prostě by mm -hmm. fakt jako dávat si pozor na to, že je, jo, souhlasím. mít pokoru a trochu jako i, i třeba na úkor objem, na objemu těch projektů, ale ať to prostě je pro všechny dobrý. Hele, ty projekty stejně nejsou o mě. Já, já mám 43, já, já udělám všechno pro to, abych tady byl ještě 50 let, třeba i díl, uh, protože žiju vlastně zdravý životní styl, proto nepiju alkohol, že jo. Ale jenom tady nebudu. A ty nemovitosti to jsou jako velké věci. A to nebude o mě, že? To prostě tam budou generace po mně. A to, co já tam postavím, tak buď si budu díkat, že co ten volaří to tady stavil za, za krabice Škaredy a tady vlastně jako zdehanestoval ten Mikulov. A nebo si řeknou, ty on tady přinesou krásnou architekturu, načasovou, ekologickou, ten Mikulov to pozvedlo, O to mě jde. A jestli to bude na úkor toho, že můj majetek nacení ten auditor z menší hodnoty, tak mi to je jedno. Protože já jako ne, že bych nepočítal, Samozřejmě, počítáme všechno, že jo? biznis je o číslech. Pro nás jsou taky čísla velmi důležitá. Hmm. Ale pro mě nejsou cíl ty peníze, ale postavit jako nádherné věci. Samozřejmě, že budu rád, když to bude mít ty výsledky nebo chci, aby to měly ty výsledky, že protože to výsledky musí jsou mít musí mít za finance. Výsledky jsou, to je vlastně odměna za tvoji práci. A když to děláš dobře, třeba jak ten hotel Vorik, tak tam máme výborné výsledky, protože jsme tu práci dobře. Já to stejně chci udělat u těch dalších projektů. Ale já to dělám s tím, že nebudu to dělat na úkor toho, že vytřískám s tou každou korunu za každou cenu a po mě ale prostě. já si myslím, že, že dobré věci tady potom člověku zůstávají, i když on už tady není. Tak. A ty jsi úplně typický příklad. Já upřímně s tebe cítím jako strašně dobrou energii. A podle mě je to z toho důvodu, že ty jsi našel jakoby ten svůj životní potenciál a ten účel, kam ty teďka směřuješ. Zmyslou. A A no, ten, ten vlastně životní jako smysl se ten uděl. A mě úplně nejvíc jako fascinovalo, když ty jsi řekl, chci z Mikulova udělat Lázeňské město. Mm -hmm. No. Já myslím, že Mikulov, když se podíváš do okolí, tak Mikulov je to nejkrásnější, co tam je. Jo? A to není jako díky mně. Jo? za Rakouska Uhrska, když to je monarchie, ty Dietrich Stejni tam postavili zámek, že jo? tam postavili lednice, valtice, jo? to je tak nádherný, to bylo prostě, pro ně to bylo leto, jakože letní sídlo, jo? to nejkrásnější, spárky zámky, a my jsme to jako Češi zdědili, my jsme se otrli vlastně od Rakouska, že jo? Rakousko, Maďarsko, Slovensko, my jsme se rozdělili, a my jsme jako dostali vlastně, zdědili jsme to bohatství, a teď je o tom, že jenom nebýt nenažraný a je potřeba si toho vážit, hmm. zhodnotit to. A možná to je to, co mi pomohlo ten svět, že jsem žil v zahraničí. Já jsem, já jsem žil a já jsem, já jsem byl vychovaný tou západní kulturou, že oni, se, oni si váží toho, co mají. A já to vnímám tak, že ten Mikulov je potřeba, my si vážíme toho, co máme. My, my, sedíme na diamantu, my sedíme na obrovském bohatství, ale nebuďme na nažraní, neznehodnout si to jenom kvůli sobě. Dělíme to tak, že a to je ta západní společnost, trošku možná jiná od nás, že oni prostě i v té Austrálii a třeba ve Švédsku, v Norsku, oni ti lidi budují něco, je to kapitalismus, ale dělají to pro společnost. A já to vnímám stejně, že já to nedělám jako pro sebe, že jo. Jako, já, já, jako ty firmy když mi vydělávají slušný peníze, bych, kdybych si koupil Ferrari a jezdí tady, tak asi, asi jako stačí to, že jo, ale, ale to není můj smysl života. V čem jezdíš? nemám uh, elektrický uh, Porsche. No, aha, to, to, je jasný, no. Máme, <laughs> no, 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 Takže jsem právě vybíral auto a chtěl jsem právě něco, co je, protože já se, sám žiju... no, ne, jenom, že jsi říkal jako s nadsázkou, že kdybys chtěl Ferrari a pak druhým no. dechem dodává, že máš Porsche. No, jakože, jo, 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 takhle, já si to už dneska jsem si to mohl dovolit, jo. Jasně, já to takhle, chápu. K, když jsem, dělal, když jsem dělal hotel Volerik, já jsem Ferrari měl a já jsem ho prodal, protože někdy byly peníze. A, okay, okay. Já jsem potřeboval, já jsem potřeba, jak se to navýšilo, 30 na 150, já jsem potřeboval další, další kapitál, potřeboval jsem vlastní zdroje, no tak, tak, jako bohužel Ferrari... to, to, to byla, to byla teda ta, ta, doba, jako kdy... Kdy vlastně to mělo záporný cash flow, ne, ten hotel? Uh, když no, Když jako musel že... platit úvěr a nebyl z toho, žád, nebyl no, z toho žádná tržba. Abych měl na další investici, tak jsem potřeboval vlastní zdroje no. a já jsem potřeboval prostě prodat, tak jsem prodal, měl jsem nějaký peníze z vlastních firem. a věděl jsem, že to firma, když prodám, to bude nějaký 3,5 milionu korun, tak prostě pomohlo. Jako nebylo to moc, ale v něčem to pomohlo. Jo. A já se přiznám, že já miluji auta, já jsem autíčkář, ale kdybych třeba teďka, kdybych mě řekl, že běž stavit další dva hotely, a, ale jenom za podmínky, že prodáš svoje auto, tak já to udělám. Okay. Protože jako, já mám rád ty auta, ale to prostě není pro mě priorita. Jo? Co, je, co je pro tebe vysněný auto? Co je ten dream car? A... Já jako nemám jedno, ale já jsem, já jsem na Ferrari, ty mám Porsche, vrátím se k Ferrari. Jo, <laughs> jo, jo, určitě si koupím, plánu zase možná F8 tribu, ten se mi líbí. Aske. Ale až na, až, na, to bude, jo? že jako, až, až, na to bude volný cash, jako nechci teďka, protože říkám, teďka jsou priority. Až se, se dokončí nové projekty. Třeba, jo. Takže, uh... Jako nemám vysněný a jako rád zkouším různé značky. Jo? Ale jako není to, říkám, není to pro mě priorita, vždycky ten biznis, protože to, co vybuduješ, to, co je za tebou, to mě dělá největší radost. Víš, protože pak chodíš kolem toho a když vidíš, že ti lidi... Je, víš, něco jiného, jak když prostě jdeš do hotelu. A ty vidíš tam ty spokojený lidi, jak se radují z toho hotelu. A někdo, když jede kolem tebe a vidí to tvoje Ferrari, mě víc uspokojuje to, když jsem na tom hotelu. A říkám si, je, to se nám strašně líbí, pane my jsme tak rádi, že, že se to postavil. Tohle je pro mě větší satisfakce, než když sedím ve Ferrari, koukej na mě lidi. Prostě to... Já si myslím, že on ti to možná ani nepřejou. Velmi často. Je to možný, no. Ale no. ten hotel je super v tom, že to dělá radost lidem. Jo. Když se to Ferrari Ale... dělá radost tobě. Moc, moc se mi líbí tady tenhle přístup. Uh... Pro ty, kteří se dokoukali až sem, tak máme takovou jako třešničku, máme takovou jako odměnu, a to je, že se vrátíme k té otázce na Majka, která byla položena na začátku, a to je, co Majka a vztahy? Co Majka a vztahy? E, jak to myslíš? No, my jsme dostali to je obe, my jsme... hodně obecný. Chápu. No. My jsme dostali spoustu zpráv od primárně teda našich faninek, který se ptali, jestli. Mike má přítelkyni nebo má partnerku? E, nemám, no. Nemám. E, mám nějakou rok a čtvrt pauzu. Já jsem si dal teďka, protože já se přiznám, že se připravuju na vážný vztah. Okay. Já jsem pochopil, že... Já jsem teda... Jako nikdy jsem se nevzdělal ve vztazích. Já jsem to prostě bral nějak tak, že to nějak plyne, ale pochopil jsem z toho, protože mám jako... Mám děti, že ho třího péči, takže jako nemám, nemám jako ten vztah jako pevný s tou starý s tou partnerkou a pochopil jsem, že a cítím to tak, že já nejsem úplně takový ten businessman že jenom čísla, peníze a, a, jako nechci jako ženu v životě, nejsem takový. Já, to cítím, že bych jako chtěl tu partnerku, ale já chci partnerku. Jo, a něco jiného mít románek a něco jiného mít partnerku. Ano, to abych našel tu správnou ženu. Pokud si přitahovat jiný typ jako žen, tak se musím stát, nebo pokud si uh, přitáhnu tu správnou ženu, musím se já stát někým jiným. Takže já teď sám na sobě pracuji a připravuju se a nespěchám. Jo? To o tom, že pochopil jsem, že vybrat si tu správnou partnerku je jedno z největších životních rozhodnutí. Uhum. A proto se uhum. k tomu teďka tak stavím. No. Uh, jo, já si to myslím taky. Ono se říká, že za každým úspěšným mužem stojí jeho skvělá žena. To, to tak prostě je. No. To tak je. je to tak. Pojďme teďka už opravdu v krátkosti jenom se podívat na ještě další otázky, které k nám přišly z různých sociálních platform. No. A vlastně tady tenhle model se docela osvědčil, protože opravdu je jako ta komunita, e, tak, e, tak takhle interaguje a ptá se na dotazy, které by je zajímaly. Krom teda toho, jestli Mike má, má partnerku. tak... E, První rychlá otázka. Vlastníš nějakou nemovitost jenom ty sám? To znamená ne fond, ne tvoje firmy, jenom ty sám jako fyzická osoba? Většinu. Okay. Většinu nemovitosti vlastním má jako fyzik. A teprve ty nemovitosti, které vlastním, tak je postupně budu vkládat do fondu. To znamená, uh -huh. teď je v tom fondu 270 milionů korun. A já teprve letos tam vložím designový hotel, to je na mě jako fyzika. To je ten hotel, který je Adults Only, bez jo, dětí? Adults Welcome. Jo, jo, ten tam budu vkládat Jasně. do toho fondu, pak tam budu vkládat Family Resort, to je další pozemek, a pak tam budu vkládat ten pozemek lázní. Takže já tam, ale zase, záleží na to, jak to nacení, ale minimálně podle mě 70, 80 až 150, 200 minut tam ještě přibude, jakože já tam vložím. Uh -huh, uh -huh. Děkuji za odpověď. Potom jsou tady otázky, které se často už opakovaly, a když bych se na ně zeptal, tak vlastně si myslím, že bychom se opakovali o tom, co jsme o, tom, o čem jsme mluvili v tom podcastu. Takže já dám ještě jednu, která mě docela zaujala a je taková trochu obecnější. Ale co pro tebe znamená slovíčko udržitelnost? Udržitelnost znamená to, že dělám všechno pro to, aby ten projekt, který uh, budu stavět, měl největší dopad na to prostředí. A využíval jsem to, co mě okolí nabízí. Já řeknu příklad. Designový hotel je vlastně budova stará, kterou teďka budeme bourat. Uhum. Budeme z toho dělat designový hotel, tam toho materiálu moc nepoužijeme, ale jak budeme dělat ten family resort, který bude to být taky mezi za 600 700 milionů korun, tam máme na myšlenou, že využijeme tašky, využijeme rozrcený kámen, využijeme ty dřevěné laťky, takže vlastně většinou toho materiálu z toho použijeme. Protože uh, já, já to vnímám tak, že. Mně připadá úplně bizarní, že my tady říkáme, že nedostatek železa, že nedostatek všeho a my všechno jednou využijeme a pak to vyhazujeme. Přitom ono se to dá znovu využít, jo? Ty, ty, ty je to jako nezodpovědný. Ta planeta je jenom jedna jo? a, my, a na, nic na tom není, že prostě tak barák rozeberu. Místo toho, abych prostě to zboural, zakopu to do nějaké díry, zanesu to hlínou, tak to prostě vezmu a využiju to vlastně na, na ten další projekt. Takže to, u mě to je znamená využít co nejvíc materiálu, který můžem a zároveň to stavět tak, aby to bylo ekologické, aby to nemělo dopad, protože ono, ono, to, ono to jde. Ono to jako D, oni ty věci existují, ty technologie existují. Mně to připadá, jak když Elon Musk před, já nevím, deseti rokama, sedmi rokama říkal nebo udělal tu Teslu, Volkswagen, G Motors, všichni říkali, že to nesmysl, že to zkrachuje. A dneska najednou tady slyšíme, jak Volkswagen tady investuje desítky miliard dolarů, jo? Najednou to jde protože my něco děláme. No elektromobility. No jasně, protože to funguje. Podle mě to samé to stavění a vlastně development jako udržitelný, ono to jde. Ale... Ono, tady vlastně tě doplním, já si myslím, že je to vždycky o tom přijít s něčím, co lidi ještě neví, že chtějí. No hlavně, jak by my jsme, my já jsem si to všiml ve spoustu jiných věcech, že my jedeme nějakou rutinu, my jedeme v nějakých kolích a nám se moc jako nechce něco měnit. A my potřebujeme ten disruptor, my potřebujeme toho, co to jako rozbije, ten Elon Musk, jo? prostě ten najednou úplně změnil průmysl automobilový, úplně změnil průmysl. Jo, Tak to je a... ale podobně jako třeba Henry Ford, jo? který přišel Jo. S osobním automobilem. Víš, a to si myslím, že to, to je, to je možné tehdy, když tvoje výdina nejsou jenom peníze. Mm -hmm. Protože je, je v tom vidět jako hlubší smysl. Jo? Já, si, já, já proto vnímám, že ten Mikulov je strašně důležitý a proto ten investiční fond bude dělat takové projekty, protože my, je, my, jak nastavíme ten benchmark v Mikulově, tak pak všichni ostatní to budou dělat stejně. Když oni uvidí, že nám to funguje a uh -huh. že to vydělává, tak oni to začnou dělat taky. Ale my to režimu musíme ukázat. My musíme, to je potřeba jako to dělat, dělat, dělat. Uh -huh, a že uh -huh. to lidi uvidí, tak ty vole, jim to vydělává. Tak to začnou dělat taky. Jo, prostě, dáváme, to smysl, no. dáváme to smysl. Ale nesmíš to dělat jenom kvůli tomu, že vytříská z toho co nejvíc. Protože třeba uh, designový hotel, jako já bych tam, já bych tam mohl už 3-15 minut, že tam nedáme teplný čerpadla. Ale proč by to dělal? Prostě budeme tam uh, topit plynem. Ale prostě, hele, buď máš hodnotu jenom prachy, nebo máš nějaký hlubší smysl. Je potřeba mít i jako ty hodnoty správně nastavené. Já si myslím, že obecně, ty i tím vlastně tím Volarik hotelem, tak přišel prostě s něčím, co ten Mikulov zatím ještě neznal. Což jde vidět prostě na té obsazenosti. Když jsem zmiňoval toho Henryho Forda, tam je krásná, krásný moto, krásná věta, on říká, kdybych se zeptal v té době lidí, co chtějí, tak oni řeknou silnější o koně. Nebo dva koně. Ale nikdo by mi neřekl, automobil. Mm -hmm. A to byla ta myšlenka zatím, že? To znamená, lidi vlastně, oni jakoby ještě neví, že to chtějí. A na to ty musíš přijít jako podnikatel. Ale uh, uh, krásný slogan je o ten, nebo slo, co říká ve grecky: Chodím tam, kde teprve puk bude, ne, kde ne tam je. A vlastně ne, s tím vykulujeme. My s těmi projekty tam jdeme tam, kde to ještě není. Proto jako lidi tomu nikdy nevěří a jestli a tak nikdo nevěřil, že jo? nebo většina lidí nevěřila. Funguje to. Takže já to dělám, že ano, my jsme průkopníci, to, co tam budeme dělat, Mikulové, nastavujeme úplně jiný standard, ale já, ale já nejsem geniální, <laughs> já nejsem jak extrémně chytrý, já jsem podle mě možná lehce nadprůměrně inteligentní, ale já mám tolik na cestování. No? že já vidím ty průsečíky, já to vidím v tom zahraničí, já vlastně vidím to, co vidím Lagodigarda v Itálii, v Portugalsku, říkám, já vidím to, že krásné věci, když jsou dobře udělané, jsou změny s tím okolím, tak to funguje. Tak proč by to nefungovalo, Mikulové? Jo, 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 to je pěkný. Tak jo, poslední, nebo jedna z posledních otázek. Dá se místo investování do fondu koupit některý zbytů plánovaných v Mikulově, s mírným discountem před zahájením stavby? Uh, možnost by byla koupit si. Uh, budou nemovitosti, které budou na prodeje uh -huh. s discountem. Uh, my přemýšlíme, že ten discount nabídneme nejdřív lidem, kteří budou součástí toho investičního fondu. Hmm. Že budou akcionáři. Chápu. chápu. No. Tak jo, poslední otázka, ta už není z našich sociálních sítí, ta už je ode mě, protože se na ně ptám všech všech vlastně hostů, kteří přijdou tady do tohohle našeho podcastu. A to je, jak velká část toho tvého investičního portfolia tak je tvořena nemovitostmi. E, myslíš teďka projektují, který máme na plánu, nebo investovat? Ne. E, v okamžiku, kdy se podívám na tvoje investice, mm -hmm. tvoje jako Majka, mm -hmm. tak jaká část toho koláče tak tvoří nemovitosti? Investice, co teďka budeme spouštět? Teď, v aktuální fázi. Jo. To znamená, že akcie, komodity. Eh... Řekl bych 85%. Okay. Až 90%. No. Objemu, protože v nemovitostech máme nějaký zhruba projekt za 5 miliard korun. Uh -huh. Uh -huh. Nejvíce zatím. A kam investuješ, když to nejsou nemovitosti? No teďka vlastně, máme tam tu firmu Bottling Printing uhum. a to chceme taky rozšiřovat. Taky bychom rádi vlastně. To znamená, jsou to investice jako do vlastních vlastních firm. Nejdřív budeme investovat do toho, čemu rozumíme. S čím máme tradici, rozumíme tomu, známe ten biznis, máme tam podíl na trhu. Prostě e, výborný pravidlo Robina Šarmy, princip minimalismu. Dělej méně věcí a pořádně než 60 věcí a na půl. Hezky. No. Tak jo, Majku, díky moc za rozhovor. Já to Bylo chtějí. to super. Díky, díky, Kuba. Tak jo, doufám, že i vy jste si to užili. E, za mě to byl velice inspirativní rozhovor. E, já jsem se upřímně bavil, byla tady strašně dobrá energie v tom studiu, takže doufám, že i vy jste tu energii nasáli přes obrazovky nebo ze sluchátek, záleží, kde nás posloucháte. No a samozřejmě budeme rádi, když nám dáte zpětnou vazbu, budete tady na tenhle díl, protože... Myslím si, že ten díl je nabitý informacemi, je tam krásná hodnota, kterou Mike tvoří a budeme samozřejmě rádi za vaši podporu. Takže zmáčkněte like, sledujte nás, napište nám komentář, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo no a těšte se na další díly.